Dobrý den, ahoj všem našim divákům a jen fanouškům fotbalu. Vítejte u prvního dílu našeho nového společného podcastu. Sezona 25-26 je za náma. Český fotbal může být asi spokojený. Do koeficientu jsme něco málo přidali, postoupili jsme na mistrovství světa po 20 letech, sice jako s odřenou prdelí, ale hej, jsme tam. Jak jsme dopadli tam, celkové situace našich i vašich oblíbených klubů a nejzajímavější události minulé sezony právě dnes probereme. A nejsem na to tady úplně sám. Je tu s náma celebrita, youtuber, fanoušek Sparty, anglický Aston Villa, jeden z nejvěrnějších fanoušků Sergeje B., spolubydlící Tomáše Chorého a bílej Dolar Prince. Matěj z kanálu MK, vítáme tě tady. Děkuji za, ne pozvání ani přijetí, ale za to, že jsem tady. Děkuji Bohu, děkuji Sergejovi a děkuji vám. Jako další je tu jeden z jeho moderátorů, fanoušek plzeňské Viktorie a asi nejaktivnější gambler, který ho momentálně znám. Láďo, zdravíme tě. Já tě taky zdravím, díky. Jako předposlední tu je také Matějov moderátor, hráč Football Manageru, stejně jako já, poslední dobou i CSkový fanatik a hlavně fanoušek konkurenčního Slovanu Liberec, Valdemar. Nazar. A pak jsem tu já, moje jméno je Martin, kdybyste náhodou nevěděli, jsem taky jeden z Matějov moderátorů a protože mám v životě očividně rád sebepoškozování a permanentní depresi, tak fandím Jablonci. Dneska se teda chceme věnovat... Krásně to zvládnu. Děkuju. Jsem nervózní, ano. Chceme se dneska věnovat teda uplynulý sezóně šance ligy. Nějak si to asi celý projet a asi jako jednotlivě klubově a jejich výkony. Takže první asi otázka a začneme teda od Matěje. Jak hodnotíte, pánové, letošní sezonu? No, upřímně, čekal jsem to podstatně horší, což jako jsem vlastně říkal asi v těch svých původních predikcích na tu uplynulou sezónu teda, protože jsem myslel, že nám bude trošičku díl trvat se pamatovat jako z té poslední příšerní sezóny, ale nějakým zázrakem jsme skončili druhý, 4 body od titulu, což jsem už teprve nečekal jako. No, naštěstí pro nás prostě Plzeň stála za houby, viď Láďo, a Slavě jako docela taky, co si budem, jako očekával jsem od nich, že to budou mít podstatně snazší tuhle sezónu. Ale hej, nějak jsme se dostali na to druhé místo, důležitý pro nás je z toho prostě nějak stavět teďka akorát, no. OK, a Láďo, jak se ti líbila sezona letošní, nebo ta, co už je za náma? No, hele, byl to chaos. Bylo tam dost jako věcí, které jsem nečekal, že se stanou. A jako můžu ke všem týmům prostě říct, že asi to vidějí úplně stejně. Nejvíc mě úplně ponořil ten Zlín teda. To bylo překvapení, to je pravda. Každopádně já si myslím, že příští sezóna může být lepší. Jako myslíš v očích Plzně, nebo že se nebudou dít kraviny ke konci sezony, něco jako v Slavě a tak podobně? Rád bych řekl tu Plzeň, ale spíš jako ohledně toho, jako co se bude dít v té lize. Myslíš si, že v Plzni to furt bude klauniáda? Totální? Není tam náhodou vždycky? Fair enough, vole, to je pravda. Jako fair enough. Celá Česká liga je jedna velká klauniáda. A proto jí máme všichni tak moc rádi. No jo. Valid. A kdybyste se o České lize chtěli dozvědět více? Ty vole. Ne, ale poslouchej, v cirku se možná uvidíš medvěda, vole, ale neuvidíš tam, vole, plný stadion vběhnout, vole, na hřiště, vole, a mlátit profesionální milionáře prostě, ty vole. To zvládne jenom ten náš český cirkus. To se stane jenom, vole, v Česku. A možná v Řecku. No, každopádně. Turecku. Další na řadě je Valdemar. Na Jižní Americe. Tak. Zhodnoť nám i ty svýma očima tuhle sezonu. Mýma očima z pohledu Liberce jsem rád, že jsme konečně jako se dostali přes to 7. místo, kde jsme skončili předtím poslední 2 sezóny. Konečně jsme se dostali do té nastavby, kde jsme teda neuhráli ani bod. Jedno pozitivum je, že jsme byli konzistentní. Buď jsme byli konzistentně dobří, nebo jsme byli konzistentně na hovno. Vždycky, když jsme dostali červenou kartu, tak další 2-3 padla znova. To prostě bylo jasný. OK. Takže první bych se chtěl teda věnovat tady Spartě, protože Matěj je tady z nás jakoby nejzajímavější. Mám privilegia. Ano, máš privilegia. Ne. Takže bych Já jsem jak takový Mbappé tohohle podcastu. Jsem takový diktátor. Ano, jsi diktátor.
Takže teda Matěj, Sparta, druhý místo, 76 bodů, 4 body na Slávii, skore 69-34. Když se ohlídneš, šlo bojovat víc? Víc bojovat určitě šlo. Za mě, když to tak vezmu, tak kdybych měl vzít jako nějaký víc zlomový bod k tomu konci té sezóny, tak si pamatuju, že zápas na Bohemce teda samozřejmě, tam jsme byli v docela dobrý pozici, že jsme vypadali, že tu Slávii možná ještě zvládneme nějak stihnout, že to trochu víc zdramatizujeme ještě tu sezónu. Což jako na Fedenu to pak bylo taky docela dramatický, samozřejmě ta sezóna sama o sobě, ale na té Bohemce, když Mercado dostal hnedka na začátku jako červenou kartu, to byl takovej zlom. Řekl bych, že na to jsme docela trpěli, jakože nějaký prostě zbytečný, absolutně prostě ztráty bodů v zápasech, který jsme měli zvládnout. Třeba jako ta prohra s Pardubicema na Letní 2-4 jako absolutní jako zase zbytečný ztráty. I když jako Pardubice samozřejmě byly skvělý v tu dobu už, jako, no celkově tu druhou část sezóny měli super. Ale furt jako není to tým, se kterým by Sparta měla doma nejenom ztrácet body, ale už vůbec ne jako prohrávat. A myslím si, že trošičku té Spartě chybělo nějaký větší vedení, bych řekl. Prostě není tam, sice jako, jo, Lukáš Haraslín, fajn kapitán, ale není to vyložený jako lídr, kterýho ta Sparta měla třeba v tom Láďovi Krejčím. Protože já myslím si, že když bych to vzal teda z nějakého úplně fantasy pohledu, tak kdyby Láďa Krejčí ještě byl tu sezónu ve Spartě, jako, nebo aspoň někdo jemu podobnej, tak si myslím, že nekapitulujeme tak právě proti těm Pardubicím a celkově bychom nestratili až tolik zbytečných bodů kvůli tomu, že ten tým se prostě sám na sebe položil. Tím bych to asi takhle tak nějak zhrnul. Když jsi teda naznačoval, že ti chyběl lídr a možná i nějaký vedení, je teda pro Spartu nejlepší varianta momentálně jako Priske? Jako měl by zůstat? Jako, jestli není pryč takový ten jako Priske efekt, víš? To, co ho zdobilo Spartu, ty vítězné sezony, ty dvě po sobě, ten jako efekt Krejčí, efekt prostě Lars Friis jako asistent. Já si myslím, že nejvíc, co samozřejmě Priskemu chybí jako ve Spartě, tak možná bych neřekl, že to nutně je jako ten Krejčí, jako ten lídr, řekl bych, že mu chybí prostě ten Lars Friis. Protože pamatuju si první sezónu, když přišel do Sparty, že jo, Brian Priske, tak ten začátek nebyl nic moc. Nebylo to moc fajn. A hodně lidí nad ním začalo jako už lámat hůl, pak v zimě přišel Lars Friis a najednou to bylo prostě, se to tak nějak otočilo. Mně přijde ale, že Priske, ačkoliv on není špatnej v té taktické stránce, tak bych řekl, že Lars z ní byl podstatně silnější. A zase, co pak chybělo Larsovi tu sezónu předtím, když on byl jako hlavní trenér, tak jemu chyběl zase víc ten man management, který má třeba Priske jako oproti němu na topový úrovni, bych řekl. Takže já si myslím, že jemu chybí jak ta silná opora na hřišti, tak i ta silná opora, na kterou se může spolehnout vedle sebe, prostě na té lavičce. Okay. A není teda celý to taky kvůli tomu, že Spartu trošku tlačí Bota jako v obraně? A ta obrana, to je, o tom se mi ani nechce začínat, jako ta obrana, když se to tak vezme, tak když se podíváš na tu obranu, tak neřekl bych, že je to prostě banda hráčů, která by měla až takhle jako zbytečně chybovat. Řekl bych, že Asger Sørensen jako za mě byl tuhle sezónu fajn. Sørensen je skvělej, to je asi můj největší oblíbenec v té obraně. Řekl bych, že Pavel Kadeřábek, samozřejmě zkušený, skvělý fotbalista, skvělý lídr. Jaroslav Zelený, ačkoliv už to jako Zelený nikdy nebyl jeden z mých absolutních oblíbenců, tak pořád je to kvalitní fotbalista na český poměry. A taky má za sebou už hodně zkušeností. Pak třeba, nevím, Adam Ševínský, ten je sice mladší, ale je taky zase skvělý fotbalista, to může potvrdit třeba tady Valdemar, že jo? Mm-hmm. To je jediný, co ostanu. Mm-hmm. Ne, dobrý. Nepřijde mi, že v té obraně jako nedovedu si úplně moc jako vysvětlit, co tam tomu až tolik chybí.
proč se tam děje až tolik jako chyb, který se děly tuhle sezónu předchozí. No já ještě teda jenom jako přidám, že když Priska mluvil o minulý sezóně, tak zmínil, že na hráčích chci vidět chtíč po titulu, ztratili jsme ho jen o 4 body. Vždy, když nezvedneme trofej, je to obrovský zklamání. Musíme se ztrát vyvarovat, máme dobrý kádr, dobré hráče. Takže teda, co přesně chybí Spartě, a to je otázka pro vás všechny teda, co přesně chybí Spartě k titulu na příští sezonu? A tak, když je to otázka furt ještě o Spartě, jak si to ještě převezmu teda na chvilku já. Mně přijde, že jedna věc, která nás možná trošičku třeba ranila ještě tu sezónu, bylo, že ty posily, který Sparta samozřejmě přišly do Sparty, takže některý prostě neměli ten efekt, který od nich byl úplně žádaný. Myslím si, že Matyáš Vojta, že se od něj žádalo jako trochu víc, ačkoliv samozřejmě přece jenom si myslím, že to je problém hlavně s tou cenovkou, že jo? Když přijdeš za tak velký prachy do prostě největšího klubu v republice, což Sparta samozřejmě je, jako, tak máš na sobě tak trošku takovej terč na zádech, že prostě v moment, co nebudeš mít tolik gólů, nebudeš mít asistence, nebudeš mít nic, tak tě budou všichni považovat prostě za jak to nazvat? Prostě failure, prostě za takový flop. Což nevím, jestli bych ho tak úplně nazval, má spoustu času, samozřejmě mu teprve 22, že jo. Ale od něj se určitě očekávalo víc. Řekl bych, že od Grimalda se očekávalo víc. Ten mě třeba osobně nehorázně zklamal jako tu sezónu. Nevím, myslím si, chybí tam v té Spartě prostě nějaký takový pořádný lídr. No, on tam je v podobě Pavla Kadeřábka, ale mně přijde, že Brian Priske mu z nějakého důvodu prostě dostatečně nevěří. Hele, zmínil taky, než jako pustím ostatní, tak ještě bych tady přečetl v kontextu, že potřebuje změnit trochu i mentální nastavení. Jak jako celého klubu, tak i fanoušků. Jedna věc je očekávání, ale podle mě je ještě důležitější chtíč, že máme touhu znovu vyhrát titul. Musíme si zatím jít a nepřistupovat k tomu tak, že budeme jen očekávat zisk titulu. Takže cítíte, že jako Spartě chybí nějaká jako motivace, nebo jako chtíč, nebo jako celkově to, že chtějí? Tak ono v té Spartě přece jenom jako to je takový automatický, že s tím prostě počítáš, s tím minimálně bojem o titul až do samotného konce. To je něco jako v Realu Madrid seš prostě neúspěch, když nevyhráš Ligu mistrů. Tady je to samozřejmě na podstatně menší úrovni, že jo, protože je to jenom Česká liga, není to Real Madrid, není to Liga mistrů. Ale furt tady máš prostě to, že je to Sparta, je to nejúspěšnější klub v historii našeho fotbalu, tak musíš tam očekávat minimálně ten boj o něj, ten chtíč. Jo, souhlasím. Láďo, co myslíš, že podle tebe chybí Spartě k tomu, aby byla o chlup lepší než Slavia? No body. Já nevím, jak to jinak říct. Prostě, aby byla lepší než Slavia, no taky chybí to být lepší než Slavia, no. Jako, tam není úplně přesně nějaký jako efekt nebo nějaký Já si můžu faktor, ještě jednu věc. Já si myslím, že Spartě nehorázně chybí. Sparta má hrozný problém, podle mě, už sakra dlouho se scoutingem. Prostě s přestupama. Protože my hrozně rádi z nějakého důvodu bereme takovou tu hipsterskou volbu. Prostě místo toho, aby jsme podepsali Memiče, když hrál ještě v Karviní, aby jsme podepsali Kušeje nebo někoho takového, tak my si prostě řekneme, OK, tamhle v zahraničí je někdo trošičku levnější, ale mohl by být lepší. No a jak to ve finále dopadá? Jako, možná to nemusí dopadat tak příčerně, ale není ve finále jako lepší. Myslím si, že Spartě tímhle uteklo sakra hodně skvělých fotbalistů prostě. A pak, když už se konečně odhodláme do nějakého jít, dát za něj ty velký peníze, tak to může dopadnout třeba jako ten Dominik Holý loňskou sezónu, že jo? Šel, kdy to bylo v zimě, šel do Jablonce na hostování. Ano. Hele, částečně souhlasím, ale to bude taky souviset s tím, že se navýšily ceny českých hráčů a bude to častější a častější. Protože jasně, Spartě dávalo smysl brát si hráče hlavně ze zahraničí, protože máš tam prostě techničtější a rychlejší hráče, než máme tady. Ale oni jsou už častokrát i levnější. A bude se dít teďkon častějc, že ti budou šahat prostě do ciziny. Protože to bude prostě levnější. Jo, to je pravda. To je pravda. Takže teda, Valdemare, ještě bych se chtěl zeptat tebe, co říkáš k letošní sezóně jako Sparty a
co by šlo udělat pro to, aby Sparta příští rok měla titul? Já si myslím, že teďka Sparta, jestli si teda ještě dokážou vytáhnout pár jakoby dobrých přestupů, nahradit toho Rahmányho, toho Kairinena, tak vlastně podle mě jsou v ideální pozici pro titul s tím, co se teďka děje ve Slávii, s těmi nucenými odchody, například Chorýho, co se teďka budou dít a prostě... Já říkali, že odejde. On taky Jako ten věříte tvrdí, tomu? Bůh ví, co, jako on tvrdí jednou tohle, pak najednou zase, že ne, pak tvrdí nějaký ty Má to ve face jméně, kámo. recognition na stadionech, No. pak to jako zase To bys hodně čekal, je- když se jmenuje Tvrdík. Hele, víš co, je to prostě bývalý politik, je to absolutní populista, Jo. nedá se od něj nic čekat, nemůžeš mu pomalu věřit ani ten knír, co má pod nosem, jako. Jako reálně. Co ty víš, třeba ho má namalovaný třeba, nevím, ze smetáku to ustřihnul a nalepil si to tam, kdo ví. Jemu fakt nemůžeš věřit reálně nic. No každopádně ještě jsem chtěl probrat tady jméno. A to je 30letý Filip Panák, protože je mu 30. Sezona teda byla taková jako na houpačce, ale nebylo to nic jako hroznýho. Byl na něj, jako, bylo o něj zájem ze strany jiných klubů, ale rozhodl se teda zůstat ve Spartě, ale jde do Bčka, který spadl do 3. ligy. A Ano. bude pomáhat, jako, bude mentor pro mladý talenty. Co na to říkáte? Já si myslím, že je to, na jednu stranu je to hrozná škoda, protože Filip měl podle mě pořád co nabídnout tomu Ačku. Samozřejmě nikdo neříká, že Jednoznačně. když Sparta bude mít nějakou krizi se zraněníma, takže ho nemůže povolat zpátky, že jo. Ale nevím, u něj je hrozná škoda, že on i přesto, že se samozřejmě zvládnul vrátit přes ty svoje zranění, že jo, přes ty svoje zdravotní problémy, což byl krásný příběh, hrozně se mi líbilo to sledovat, prostě dělalo mi to hroznou radost. A tak on prostě s tím nic neudělá, že jo, on je prostě jako injury prone, jeho ty zranění trápí prostě pořád a potřebuje nějaký nižší nátlak. To je pro něj ve 3. lize asi ideální, samozřejmě, že jo, to je rozdíl jako kráva oproti té 1. lize. A když už k tomu zvládne jako dát nějaký ten mentoring nějakým těm našim mladším hráčům, který ho jako sakra potřebujou, tak proč ne? Viděli jsme ve Slávii, jak to udělali, že si tam taky přivedli nějaký svoje, koho tam přivedli? Suchýho a Necida, Tomáše Necida. Jo, Necida. Víš co, to jsou, když to tak vezmeš, dalo by se o nich asi mluvit jako o legendách Slávie, do jistý míry, samozřejmě ne obrovských, ale 100%. Pořád legendy. A Filip Jako zkušený Panák, zásadní jména, no. Ano, tak. A Filip Panák může být přesně tohle, že jo. Kdo tam ještě šel? Kuba Pešek tam šel s ním do toho Bčka, že jo, ještě. Mhm. A já si myslím, že to je přesně to, co to Bčko potřebuje. Já se přiznám, že teda nejsem fanoušek B týmu v 2. lize, to je u mě celkem známý, už bych řekl, ale jako je pravda, že je trošičku ostuda mít jako Bčko ve 3. lize, když máš být jako tým, Ano, co má být tak. prostě jeden v té top 2, top 3, když mluvíme o Plzni. Jako. Jo. Já jsem teda osobně taky proti Bčkům jako ve 2. lize, ale když už vidíš, že tam je prostě Slávie a jako, tak prostě musíš konkurovat Slávii, nejde to. Bez toho to nejde. Samozřejmě. Tak vem si, kolik tam máš těch Bček teďka tam máš... Myslím, že Baník zůstal, já se Slávie tam je... Radši. Slávie Baník, pardon, kde tam jsou, Slávie Baník. Mně to prostě přijde škoda v kontextu jeho kariéry, že je mu 30, on by ještě prostě 2-3 sezony v lize zvládnul. Úplně v pohodě by to zvládnul. A performoval by skvěle. Neříkám ve Spartě teda, samozřejmě, ale půlka ligy by se ti jako by vraždila, aby ho mohla podepsat. Jestli by to ale zvládnul fyzicky, víš co? Jako technicky o tom samozřejmě není žádných pochyb, je to skvělý fotbalista, ale jestli to zvládne fyzicky s tím, jak ho hrozně trápí ty zranění. Kdyby šel do nějakého teda, když to tak řeknu, jako menšího, horšího klubu prostě, který není na té úrovni té Sparty, spíš je to někdo, kdo bojuje třeba o ten střed tabulky, o to udržení, tak ty by po něm chtěli, že jo, nějaký vytížení, že jo? Tam by potřebovali, aby on byl taková ta kotva té obrany. Jenomže já si nemyslím, že Filip Panák toho už je schopný jako zdravotně. Takže myslíš, že v tom může hrát roli i jako psychika, že už prostě toho má dost, že jako narazil na nějaký svůj limit?
Já bych řekl takový krásný příklad, Micah Richards, samozřejmě známý bandit teďka, dřív jasně. fotbalista, taky skvělej, za Aston Villa, za Manchester City a tak. Taky ukončil kariéru někde kolem té 30, protože on říkal jednou, si pamatuju jaký příběh, že říkal, že každý druhý den nebo každý týden mu prostě tahali vodu z kolen. Že to prostě už nezvládal. Že ačkoliv se snažil na té úrovni to být pořád, vydržet tam co nejdýl, tak to bylo nakonec to, co způsobilo, že musel tu kariéru ukončit předčasně. A jestli Filip Panák zvládne tímhle tempem, jaký bude hrát v Bčku, hrát třeba ještě další 4 roky nebo víc, tak v tom nevidím žádný problém absolutně. OK. Ještě bych teda zmínil jedno jméno, a to je teda, že 30. června skončila smlouva Vojtěchu Vodlovi, který skončil po 20 letech ve Spartě a Ano. stále si teda hledá angažmá. Hostoval teda teď Mladý Boleslavy, Po Mladý Boleslavi, no. jako docela solidní brankář. A jako... Je to solidní brankář, který... Já jsem čekal, jako, že po něm hnedka někdo skočí, někdo prostě z toho středu tabulky nebo tak. To je taky něco, co jsem říkal mockrát, že Vojta Vorel je dobrý brankář, ale není to dobrý brankář na úrovni prostě Sparty, Slávie, Plzně a nevím, možná bych řekl, že by si měl hledat angažmá v klubech, který jsou prostě pod tou skupinou o titul. Že tam by se mu dařilo, podle mě. Tam by dostával ten čas. Okay. Když jsi to takhle krásně nakousl, takhle jsi odpověděl, je podle tebe Vindal dostatečně kvalitní golman pro Spartu? Vindal je za mě na 100% dostatečně kvalitní. Když nemá před sebou zmatený kluky mladý, tak jako zvládá skvěle ten zápas. On nás už tolikrát podržel v tolika důležitých momentech, tolika důležitých zápasech. Pamatuju si, že když jsem byl na výjezdu se Spartou do Olomouce, viděl jsem ho přímo před sebou, jak chytil penaltu v poslední minutě, no někde těsně před koncem, aby nám zajistil aspoň nějaký body, když jsme se snažili ještě nějak bojovat o titul. Je to brankář, který s náma zahrál, odchytal, že jo, tu ligu mistrů, kde ačkoliv dostali jsme gólů spoustu, to je pravda, tak on jich zase hrozně moc pochytal. Pamatuju si, že proti Manchesteru City tak chytil třeba takový 4, možná 5 gólů ještě. Dostali jsme tam tak jako tak na prdel, ale furt nepředváděl zase tak špatný výkony. Za mě je taková smůla, že oni lidi dost často, hrozně rádi prostě jebou nejvíc ty brankáře. Míň se prostě kritizuje ta obrana, více kritizují brankáři, jenomže ona to není až tak snadná pozice, jako si prostě jako i typický vesnický Pepík může říct, že jo. Rozhodně no. On umí dobře nohama, umí chytat, já s ním nevidím absolutně žádný problém. Jakákoliv chyba je hnedka vidět, že jo. Jo, Iker Casillas to říkal hrozně krásně, že jo. Oni můžou vidět, jak 89 minut prostě chytáš úplně krásně, v 90. minutě uděláš jednu chybu a nikdo už ji nikdy neodpáře. Ještě bych teda si probral dosavadní přestupy do Sparty na příští sezonu. Já vám teda vyjmenuju, co přišlo, co odešlo, a pak bych od vás, od každého chtěl zhodnotit od 1 do 10, jak moc povedený je to přestupový okno. Jo, teda. Takže máme tu, přišlo teda gambijský útočník z Jablonce, Ebrima Singatech, Josimar Alcocer, to je křídelník, Kostarika, z Belgie. Je tu teda, pak je tu maďarský duo, brankář Christian Hegi a obránce Viktor Vitali, jsou z MTK Budapešť. Z hostování se vrátil Adam Karabec, ale tam se ještě neví, co bude. A odchody teda, to tu máme. A ještě jenom prosím tě jednu věc, ještě jenom. Silvert Mansverk. Potvrdili jsme si ho, že jsme ho koupili po tom hostování. 2,5 milionu euro. Tak ten taky. Takže teda odchody Rahmány, Kairinen, Ondřej Kukučka a Indrit Tuči, Birmančevič, který byl na hostování, ale odchází, Elias Kobaut a Immanuel Garcia. Jak moc pozitivně nebo negativně tohle hodnotíte? Od 1 do 10, 10 jako nejlepší, 1 jako hovno. Můžu mít trošičku delší odpověď. Ale je to o Spartě, my čekáme tvoje delší odpovědi. Dobře, dobrý, pohodě. Ale já bych se jenom, chtěl bych říct, že to, že odešel Ermal Krasniči třeba,
mi udělalo vyloženě, zlepšilo mi to den, zlepšilo mi to týden, zlepšilo mi to měsíc, možná celý rok. To je prostě, jak je takový ten slavný obrázek, jak si ty vojáci čtou ty noviny a je tam napsáno Hitler is dead, tak to je doslova pro mě to, že odešel Elmar Krasničí. Jako. Za to jsem hrozně rád. Krištof Daněk, že odešel za krásný prachy, je za mě taky super, protože v té Spartě stejně nikdy moc to vytížení neměl. A jediný z těch všech odchodů, co mě reálně hrozně mrzí, je Kaan Kairinen. Rahmány jako OK, furt jsme na něm ještě profitovali 2,5 milionu euro, což je crazy, protože u nás ani nereachnul ten potenciál, který měl. A on byl technicky skvělej, samozřejmě, úplně úžasný, ale neměl ten chtíč, prostě tu bojovnost, nebyl tak fyzický, jako si vyžaduje ta Česká liga. Takže u toho jsem rád, že jsme za něj aspoň na něm vydělali. Ten Kairinen mě ale fakt štve, protože to je asi nejkreativnější záložník, jakýho Sparta měla od ty vole, nevím, jako 10 let, možná 20, jako reálně, Hlavně nebude kdy naposledy ho nahradit. No, nebude to vůbec jednoduchý. Absolutně ne. To je prostě posledních několik let, to byl jediný hráč, co tu obranu nějak řídil, prostě jako playmaker z tohohle pohledu, jako. Techniku měl skvělou, kopal rohy, kopal přímáky někdy. Zastával tam hodně důležitých rolí v té Spartě. A já nevím absolutně, kým to hodlají jako tuhle pozici nahradit. Fakt jako si nemyslím, že tam je někdo v té Spartě teďka, kdo by měl být schopnej nahradit to, co jsme teďka ztratili. Láďo, co ty říkáš na přestupový okno Sparty, který, jasně, ještě to není zavřený, ale no, jasně. doposud. No, hele, jako ty příchody, tak já nevím, jako co k ním mám říct, protože většinu těch hráčů neznám. Jako, takzvaně ten Mansvarek a Sengatek, že jo. Toho Hegio jsem viděl, že jo, já si myslím, že jako ten se tam jako dost hezky usadí. Nevím ten Vitalios, nesleduju ho, nevím jako jaký má prostě atributy. 2 miliony, hele, jako jestli si to Sparta může dovolit klidně, jo. Kdo mě ale překvapil, byl, že jo, ten Alcocer z toho Westerlo za 3,5 milionu, což jako, nevím, já bych řekl, že to je celkem naslepo. 80 zápasů, 5 branek, 6 asistencí, jako číselně to není dobrý. Právě, ale zase na druhou stranu hrál kde v Belgii, že jo, no, tak jako uvidíme jako prostě, Belgická liga je pořád jako hodnocená víc než ta česká, protože je kvalitnější jako podstatně. Ano, kvalitnější na to nesmíme zapomenout zase jako. Za 80 zápasů ze sebe dostat 5 gólů a 6 asistencí, když hraješ na křídle. Je to chabý. Je to málo? Je to chabý. Prostě je to dost málo. Je to dost málo. Ale jemu 22, pořád může ještě se, že ho improvovat. Má jasně, no, je mladý. To samý ten Vitalios ještě jenom. Viktor Vitali. Jak se to jmenuje? Jak se to čte? Vitalios. Maďarština není moje silná stránka. Švároš Maďároš, bráško, ty vole. Já si myslím, že prostě ten Maďar, co není brankář. Ten Maďar, prostě ten Maďar ze zálohy, ze zálohy Sobrany. Hele, já jenom řeknu to takhle. Je mu 18 a v 18 odehrál prostě 19 zápasů v nejvyšší maďarský lize. Nemusí to nutně být nějak tak špatný. Potenciál tam je. Přišel jako sice teda za 2 miliony, ale ve finále v té Spartě mu poroste prostě ta cena, že jo? To určitě, tím jsem si jistý. Takže, Valdemare, co ty, jak se ti líbilo přestupový okno Sparty? Nelíbilo? No tak jako s těma příchodama takový Singhatech, aby nahradil toho Rahmányho, který odešel. To mně nepřipadá vůbec jako špatný přestup. Ten Alcocer, to teda nechápu, ty 3,5 miliony z belgické ligy za Westerlo, který skončil spíš jako ve prostřed té tabulky. Nebáli se o sestup, nehráli o titul a mít tam za minulou sezónu 3 góly a 2 asistence, nebo kolik to bylo, tak to prostě nevystačí na takovou Spartu, kde chceš bojovat o titul. Sice ve slabší lize, ale ne o tolik. Takový Kairinen, no je to hrozně blbý odchod, ale někdo, kdo se mě hrozně líbí už delší dobu a jako sice nevím, jestli by byl dostatečně dobrý, ale je to Dominik Janošek ze Sigmy. Okay. Ten se mě hrozně líbil v té Sigmě, ale prostě... Oprášil jsem. Maďaři, no, já teda o tom Vitaliovi vůbec nic nevím, ale 18letý kluk,
Ten určitě má potenciál, to jako podle mě se když tak v případě, jako že by to prostě mu to nešlo, tak se prostě pošle na hostování někam a bude to. Hegi, ten asi si moc nezahraje s tím, že máte Vindála. No, návrat Prince Mily a Kukučky, co na to. Ale taky se mně líbí vlastně permanentní přestup Milá Mancerka. jenom když tak ten šel hnedka na hostování. do Zpátky, Jablonce. no ano. Díky Jo. bohu za to, ty vole. Zase Hitler is dead. ty Děkujeme, vole. děkujeme. Nechte si ho, ty vole. Nevracejte. Ne- Peníze nevracíme, neměl- jo. Neměli byste k tomu Martince ještě jen tak jako mimo... A Dominik Holý, prosím. Ještě by, kdo by to šlo. Hele, jestli nám proplatíte zpátky jako tu částku, vole, tak klidně si je vemte jako zase, ty vole. Hele, To tak nevadí. dáme ti něco málo za Holýho, ti vrátíme, ale Martince chcem za Mně to nedávejte, dejte ho Křetínskýmu, ty vole, radši. No možná Rosovi, ty vole, Křetě, aby to naházel, ty vole, do AVEček, vole, popeláři budou mít nový Mercedesy zase. Hele, za mně se ten přestupák líbí. Protože všechno to jsou mladí, nadějní hráči. Sice jasně, teď potřebuješ zaplnit díru, co Sparta bude mít na tom středu. Protože Kairinen. Ale co si myslím já, oni tam budou spát prostě Sochůrka. Já si myslím, že tam budou tlačit na sílu Sochůrka. Jo, určitě. Sochůrek je prostě budoucnost, ten musí A ono je hrát za to, každou ale ono cenu. je to dobře, ať prostě hraje. Když mu Jo, to jde, jo. ať hraje. Máme málo takovýhle jako diamantů. Spartě se vždycky prostě docela bych řekl jako vyplatilo tam házet takhle už hodně mladý hráče. Jak dopad Adam Hložek pro Spartu? Naprosto Jasně, úžasně. no. Jak dopad Láďa Krejčí, sice tady jako není odchovanec Sparty, že jo, ale tak jako tak, šel tam docela mladý furt, dopad skvěle. Martin Vitík je odchovanec Sparty, že jo. Jasně. Dopad úžasně, taky. Zase na něm vydělali velký peníze. Adam Karabec, ten se nám vrátil, ale taky odchovanec, že jo. A jak skvěle se mu dařilo v tom Hamburku, jak fajn hrál, prostě již dostal šanci v tom Lyonu, že jo. Já doufám, že jestli si ho necháme, Adama, prostě Karadonu, tak doufám, že on bude nějak schopný prostě to rozhejbat, ten tým. Ale bojím se toho, že aby ho Sparta ještě neposlal někam jako už definitivně, Zase že na ho prodáme. hostování. No, spíš bych se bál, no, nebo hostování s obcí samozřejmě, taky možnost, že jo. Ale spíš bych se bál toho přestupu. Tak já teď teda úplně otočím a zeptám se Valdemara. Kdo měl podle tebe největší minutáž ve Spartě za uplynulou sezonu? Tak. Nehledej si to, Vypal to. Ne, podvádí, vole, bez tak. Byl s odhalem. S odhalem. Největší Hledá- minutáž. No, nejvíc Valdemar minut, hledá kolik Eldorado, v vole. průběhu té sezóny. Nejvíc minut. Můžu ti teda říct, do kolika zápasů zasáhl, jo? Zasáhl do 32 zápasů. Do 32. Já si toho tam taky nejsem úplně jistý. Z ty vole. 35. Nevím, já jsem myslel někdo jako Kuchta, ale to nebude. Ne. To není, to ten není ani v top 5. Není ani v top 5. Někdo z vás teda tip máte? Byl to záložník? Ano, byl to záložník. Byl to Kajrenan? Byl to Kairinen. Divný, protože Dva- ještě aby ne. Když to byl jediný 2760 minut. A zvládl jenom jeden gol, teda upřímně, jo? Ale A tak to očekávaný nebyla gol je jeho 1,33. úloha úplně, že? Tak od Kairina na goly nečekáš. No jasný, no. A teď Láďo, druhý místo. Druhý místo? Já nevím. Hele, já vystřelím do tmy, řeknu třeba Rineš. Nope. Jaká Já to zase byla nebudu pozice? takhle. Ne, řekni pozici, Obránce to řekni byl. pozici. Obránce. A Ševinský. ty vole, jo, Ševinský. Byl to Asger Serencen. Ty vole, jo. Asger to byla. Ale víte, co je šílený? Ten rozdíl mezi prvním a druhým místem. Kairinen 2760 minut, Serencen 1943 minut. Ty. To je dost, Ty vole. to je hodně. Kairinen tam byl prostě pořád, co se tam jako dal nacpat, tak se tam nacpal. Pak teda byl ještě třetí Matěj Rineš, 1897 minut, Albion Rahmány, 1866 minut a až pátý, což mě osobně překvapilo, byl Lukáš Haraslín, 1792 minut a teda 13 gólů. To bylo tím, že Šulo trpí docela taky na ty zranění, že jo, protože on ten jeho styl, jakým hraje, že jo, tak není úplně nejbezpečnější v naší lize, že jo, kde tě je někdo schopný sejmout, někdo ti je schopný strčit prsty do zadku a někdo ti je ještě ty vole pomačká vajca. Rozhodně jsem nenarážel na konkrétní osobu samozřejmě. Rozhodně to nebyl, všechny ty případy nebyly jeden člověk. Rozhodně ti ten stejný člověk nedá ještě hlavičku a loket, vole. Rozhodně to nebyl tvůj spolubydlící, Matěj. Samozřejmě, že ne. Takže teď bych se teda pustil do Matěje z Keep or Sell.
Valdemare, začni, střílej do něj, já jsem zvědavý. Jenom teda pravidlo, ještě i pro lidi, co to poslouchají, pokud si to teda někdo poslouchá, tak teda řekne se 5 men, je to teda Play, sell, bench, ne? Nebo? play bench, okay, sell. tak takhle, no. Ale s tím, že minimálně 2 musí prodat, OK? Takže můžu začít? Jasně? Tak první jméno, co tu mám, je Caradona. To je fair. Toho bereš jako keep, že jo? No play teda, respektive. To se To ptám odpovídej tebe. ty, Matěj. Počkej, Ty máš na jistě si tebe. keep, sell or bench. Počkat, co? Aha, vol, do píči. Já jsem nepochopil tu hru vůbec. Pohoda, nevadí. Dobrý, Stane se. play samozřejmě, play. Kravec. Pak tady mám Martince, A Martinec bench. Eneme, Mám takový pocit, že s tím, jak vypadá teďka ten tým, tak to možná asi bude muset být. No, dáme bench. John Mercado, Tohle už musíš prodávat. Jo, počkej, já už můžu změnit ještě odpověď u toho Martince. No prdele, no tak teda sell Mercado do píči, tak je na hovno. John Mercado a poslední Jakub Surovčík. Sell. Úplně v klidu. Láďo, teď se do něj pustí, než ho dorazím. Dobře, tak začnu zlehka, jo. Ano. Adam Ševinský. Na 100% play. OK, dobře. Jaroslav Zelený. Ty vole, jako kdybychom ho prodali, tak za něj nedostaneme skoro nic, takže radši bych ho spíš ale benchnul. Dobře. Patrik Vidra. Ty vole. Já věřím, že ty tam že tam budeš mít připravenýho někoho lepšího ještě určitě, takže u Patrika Vidry dám play, Patrik Vidra musí hrát. Vidra musí, vole. Lukáš Haraslín. Do prdele. A to už by zbyly zase jenom 2 sely teda, jo? Jo. Do prdele. Dobrý, tak za pojď, šula aspoň budou peníze, no, ty vole. Tak ty vole, jako co ti mám jinýho říct, když už je musím oba prodat, no. A poslední, hele, Honza Kuchta. Jo, tak to klidně prodej, to mi zase tak nevadí. Jsme to udělal ke konci dost jednoduchý, ty vole. No právě, no. Do píči. OK, tak teď je teda řada na mě, no. Tak Matěj Rineš. Play. OK. Adam Ševinský. Play. Jakub Martinec. Sell. OK. Teď už ti zbývá jenom jeden. Už jsem Santiago Eneme. Mně je jasný, že ty tam máš na konci schovanýho ještě někoho lepšího, takže sell. No, už to nějak pochopil, no, tam byl Hugo Sochůrek. Dobrý, dobře, zahrál jsem to save. OK, tak tím bych teda asi zavřel Spartu jako takovou a přešel bych na Plzeň. Takže tak. Láďo, teď se hezky v mém barbershopu posaď a řekni mi, tak, na plešku. Takže, jak moc jsi spokojený s plzeňským trenérem? Martin Hiskej vede Plzeň od teda října loňského roku. Za tu dobu odkoučoval 34 zápasů, 17krát vyhrál, 10krát remizoval, 7krát prohrál. Jsi spokojený zatím? Ale takhle, řeknu to takhle, jako na začátek, když jsem přišel, tak jako jsem měl normálně, nevím, růžový brejle, nebo prostě jako líbil se mi ten styl, co hraje. Jo, protože nebylo tam tolik proher ze začátku. A já si myslím, že to spíš bylo jako to, že prostě měl úplně nový arzenál, jo, oproti té Karviní. Ale jako postupně si prostě jako začaly ostatní týmy na ní zvykat, no, a celkem nás jako sesadili ze židle. Já, když jsem byl v tom Římě, tak jako to jsem normálně skoro brečel. To bylo fakt jako nádhera, prostě nevím. Věřím, to jako, musel být zážitek. V životě jsem asi jako neviděl takovej upset prostě, no, jako a ještě v Evropě. Jako nebyl to jenom Řím, jo, jako vyhrálo se proti Bazileji, remizovalo se s Fenerbahce, Freiburg, Panathinaikos, Porto. Sakra, to jsou jako v Evropě to jsou výsledky jako kráva. Tak jako když si to vemeš, no vlastně teoreticky v Evropě ani jednu neprohráli, že jo? No vlastně ne, no. To je pravda, no, to je pravda. Jenom Arsenal a Plzeň v Evropě neporažený letos. No každopádně, hele, ten Hiský jako ze začátku dobrý, ale prostě takhle, jo, není nejhorší. Furt určitě jako prostě dokáže s tím, co má pracovat a rozhodně jako do těch příštích sezon bude jako celkem
vlastně kvalitní s tím, co má jako k dispozici. Každopádně spíš jako mě trochu mrzel ten začátek té sezóny, jo, když jsme ještě měli Koubka. Protože, a já si myslím, že to nebyla úplně přesně jako chyba Koubka, jo. Ale Koubek byl prostě s tím jeho systémem tak trochu konzervativní. A když jsme jako ještě sezónu zpátky tam měli hráče, jako je Schulz, Kadu nebo Kalvach, tak jako on prostě byl zvyklý na to, prostě to brankář kopne do vzduchu a někdo si to tam veme. Schulz pak dá gól, nebo to pošle na vidru třeba. Ale jako jak mu ty hráči odešli, tak už prostě jako nedokázal s tím hrát a nedokázal se to přizpůsobit jako dostatečně včas. A já si myslím, že jako to bylo... No, povídej. Proč na to narážím? V lize jako 63 bodů, 13 bodů na druhou Spartu, 17 na Slávii. Samozřejmě máš tam i ten fakt toho, že Koubek nějak, to nebylo ani v půlce sezony, to bylo před půlkou sezony. Prostě jo, bylo to po zápase se Zlínem hnedka, no. Takže to je samozřejmě jeden faktor, ale nebyl i faktor to, že se uhrávaly tak skvělý výsledky v Evropě, že se Plzeň pak jako de facto spokojila s třetím místem, protože víc už se prostě nedalo. Ale pro Plzeň už je to třetí místo jako tradiční. Jo, jako bych se mohl vytetovat trojku a nebude mě to jako mrzet. No, ale... by přišel, že ty máš, proč máš vytetovanou trojku? Ty fandíš Plzni, no jo. No. To je asi jako Arsenal 2, no. Nečum, něco jak, že jo, dřív ty křesťani, když že jo, nahánili ty Římani, jak kreslili ty ryby do písku, že jo. Tak takhle si budou nějaký poznávat, prostě potkávat, že jo. Můžeme, jo, můžu taky na chviličku, já se rychle odskočím. Plzně jsme skočili, no. Urolog? Každopádně, pak to po Koubkovi, že ho převzal Baky, odehrál vlastně ten zápas s tím Malmö, který, hele, je to Malmö, jo, jako, kdyby se neporazili, tak by to byla fakt ostuda. No podceňovat to stejně nemůžeš, evropský zápas, jako připraví se na tebe každý. A pak, že jo, byl ten zápas Hradec 3-3, k tomu jako, na to jsem koukal v autobuse se špatnou Wi-Fi a žádnýma datama, takže jako k tomu asi říct nemůžu. Jasně, no. Jenom jako, že jsme to fakt ztratili, no. Vzhledem k tomu, co zvládla Plzeň v Evropě, já bych se absolutně nezlobil, že prostě ta liga šla o maličko stranou, protože to je přesně to, co chceš po těch týmech. No, jasně, hele, já si myslím, že budeš jako tímat všichni ty evropský týmy, bude sbírat ty body a zvedne prostě ten koeficient tak, aby ta česká liga aspoň zůstala v té top 10 v Evropě. Já si myslím prostě, že se asi všichni shodneme na tom, že Plzeň je prostě jako ta, co tahá ten český koeficient dopředu. Už jako poslední třeba 3 sezóny. Ano, pokud ti jde o evropský poháry, tak v Česku to jednoznačně tahá Plzeň. Ale tak zase, když to vezmeme na druhou stranu, tak musíme jako říct, že ani ta Sparta, ani ta Slávie, tak v té lize mistrů je přece jenom docela podstatně těžší, že jo, tahat ten koeficient, nazbírat tam nějaký ty výhry. Jasně, samozřejmě. Prostě. Ano, to je pravda. Tím se nesnažím říct samozřejmě nic proti Plzni, že jo, protože díky bohu, že ji máme takhle jako v takovém stavu, v jakým byla v té Evropě, protože z toho máme aspoň něco, že jo. Ale zase nesmíme zase zapomínat, že jo, na to, co jsem teďka zmínil. Ale ten koeficient aby to pro všechny. No tak jako vemte si to logicky, však Slavie doma v lize mistrů nevyhrála jak dlouho? 20 let, něco takového? Jako můžu být škodolibý hajzl na chviličku? Prosím. Já bych jenom rád zmínil to, že slávisti celou dobu tak strašně se hezky chvástali a tvrdili, že rozhodně neudělají takovou ostudu, jakou udělala Sparta. Jenom, že Sparta pozbírala víc bodů a aspoň tam vyhrála v té lize mistrů. Já jsem si to nemohl odpustit. Já se omlouvám. Jsme tady 4, kolik z nás fandí Slávy, no. Jo, ale tak třeba to sleduje nějaký slávista teďka. Třeba nějaký fanoušek. Nějaký fanda. Fando, zdravíme tě. Zrovna mi ruší odběr na kanále, jde mi napsat Spartianská, jak si to mohl. Ale já myslím, že jako... Jsem tady, jo, v pohodě. Jako, hele, takhle, nebejt Plzně, tak je pravděpodobně Slavie není v lize mistrů, jo. A to je jako, ano, je to hot take, ale jako já se nebojím to říct. Tak není to hot take, že jo, jako je to faktuálně pravda, že nebejt těch koeficientů, co nazbírala i Plzeň, tak tam asi nejsme, že jo? Tak Plzeň je teďka v žebříčku jako českých týmů podle koeficientu jako první, no. A snad to tak je bodama v Evropě, samozřejmě. A samozřejmě. Zaslouženě, jako upřímně, i kdyby ta Slavie nehrála ligu mistrů, dokážete si představit, že by přijela prostě na stadion Olympiko a udělala by AS Řím? No asi jako ne, vole. Bacha, jako několik let zpátky, jo. Tak
5 let zpátky, určitě, Nevím, úplně kdy v to bylo. pohodě. Ale i to stejný Plzeň, ta taky jako celkem vytřískala Řím normálně z No Evropy. tak nebo z čeho to ano, bylo. ale Jo, tak jakoby, jo. co ta Plzeň zvládla za tu sezonu, je tam AS Řím a pak bod Fenerbahce, Freiburg, Panathinaikos, Porto. Jo. Pravda. To je tak, je to tak. Ne, ten Řím si vytetuju do paměti, ale jako jsem rád, že jsem tam byl. Jako bejt Děkuju tam, všem, to co to muselo být myslí, no. To je zažitý. něco, co nezapomeneš asi, viď? Prostě do konce Ano, života. to Musí být asi krásné. ne, no. No a doufám, že Ale jako teda- takový příběhy potkám jako i nadále, hele. Vy a vaše evropský Snad jo. poháry jste trapnivé. No, jeden z A vyjde nám ozval, po ty jo, Liberci no. v evropských pohárech, prosím tě, to mě docela zajímalo. Co mám říkat? Valdemare, kolik jsi jich nazbírali loni, vy? Těch bodů. Kolik koeficient má Liberec teďka? Sorry, ne, loni, myslel jsem předloni samozřejmě, jo, počkej. Myslel jsem 5 let zpátky, Střelba. plus No. potom, no. Valdemare, kolik jste jich nazbírali před sametovou revolucí? To už něco, jo. Nevím, jestli tam našel, hele. Mně se líbí, jak se tu já jako jablonečák prostě řežu. Tak v příští sezónu to Evropu máte, no. Každopádně, další sezona, jaká bude další sezona pro Plzeň? Uh, Bude to v hele, Evropě furt dobrý a liga bude na druhém místě, nebo se promíchají karty a Plzeň Já překvapí si myslím, že aspoň? je furt moc brzo na to, abych něco jako k tomu mohl říct. Každopádně jako ty jména, jako co teďka chodí do Plzně, tak jako to je jak metronom. Na jednu to stranu proberem, to se neboj, kámo. přišly jména jako Fal, Pirgič. Zase jako na druhou stranu taky tam jsou jména jako Boháč a Prepsl. No. Nemám proti klukům vůbec nic jako zlýho, jo. Hele, oba jsou mladí a evidentně jako mají ambice a asi jsou rádi, že přišli na západ Čech, ale jako jestli prostě mají fakt jako furt tu sílu na to udržet se v té Evropě. Uvidíme. Přál bych jim to teda. Tak ono, když Plzeň tak teda vezmeš, převezme, povídej. No, když tak vezmeš, jakoby, tak ta Plzeň jako zatím víceméně jenom posiluje, jako samozřejmě odešel Jedlička, který tam ani už jako nehrál, že jo, samozřejmě. Odešel Slončík, který, toho je za mě škoda třeba jako, Slončíka. Jo, tohle Ale to to je jedna věc, že že Plzeň nepochopím, s ním neuměla pracovat. Neuměla, Prostě. absolutně ne, a to je tom hrozná Hradci se škoda. hodí víc a já mu to Máš přeju. takhle mladý, skvělý talent, který prostě, co předváděl v tom Hradci, že jo, a No, nevyužiješ ho prostě. To je za mě je to hrozná škoda, je to škoda. Plzeň. Stejně jako ten Vašulín vlastně, jako ono v té signě, ty vole, to bylo, já myslím, že to bylo pro něj Ale jako prostě ten dream. Vašulín, na toho se těším v té zbrojovce, ten tam bude zářit podle mě. To je pravda, to je pravda. Ten zbrojovka celkově vypadá jako hrozně zajímavě. Mhm. To se Mně se hrozně líbí, co tam dělá ve zbrojovce. V predicích uvidíte, kam jsem je polodil, no. Takže teda Plzeň převezme pozici pro vítěze domácího poháru, bude hrát teda 4. předkolo Evropské ligy. Myslíš si, že to zvládnou dotáhnout do Evropské ligy? No tak já jsem neviděl jména, že jo, co tam jsou před nima. Ale jako já nevím, mně prostě přijde, že každý rok tam prostě do těch nižších soutěží jdou jako takový ty víc a víc neznámý týmy, jo. Když si prostě vemeš jako koho měla Sparta loni jako v těch předkolech konferenční, jo. Byl tam prostě Ararat, byl tam jako Riga FC, nebo kdo tam byl. Jako Jo, Riga, to jsou Riga. jména, který prostě jako neznáš, jako. Ale tak víš co, je to přece jenom v tom případě té Sparty byla to jako konferenční liga, ta byla udělaná pro ty menší státy, ty menší kluby, že jo, to je... Ale i ta Evropa, jako teďka vlastně hraje Dynamo Kyjev z Univerzita Taja Kluž, jako to taky prostě, viděl jsi někdy Ale hrát? to je takové, jako když tak vezmeš, jako kdyby si mi řekl, že tyhle hrajou Evropskou ligu, já si řeknu, asi jo, jako dává to trochu smysl. No, vy jste Víš, já zase jsem spíš vždycky, jako ještě, když jsem byl mladší, já to říkám, jak kdyby mi bylo 30 nebo něco teda, jako, ale to je jedno. Dědo. Já si pamatuju, že ta Evropská liga byla prostě 2, možná 3 dobrý týmy, jako z těch top 5 lig, a pak samý jako prostě nejlepší tým, ty vole, Bůh ví jakých lig, protože postupovali, že jo, z těch 3. míst ještě z ligy mistrů, že jo, ze skupiny. No jasně, no. Že prostě měl si tam sice jako jo, hele, měl jsi tamhle Neapol, tamhle si měl, nevím, nějaký další prostě jakovejhle typ klubů, ale pak jsi tam měl kluby jako Dynamo Zářeb, měl jsi tam Olympiakos a
ty vole, Bate Partizan Borisov. byl hrát. Jo, třeba, no, jak se jmenoval takový ten ukrajinský klub, jak už neexistuje, jak hrál v finále Evropské ligy. To bylo... No, počkej. To by, Ty ty vole. vole. No, počkej, ty vole, co to bylo? Nebylo to... Mám to najít, já to najdu. Dnipro A nebo já tak vím, nějak se vím, to který myslíš, ten jmenovalo. modrý, Dnipro, no. Jo. Jo, OK. Bylo No, to každopádně už nás trošku tlačí čas. Takže bych se kouknul na playtime, nebo game time celkově. Kdo měl Mhm. podle tebe nejvyšší minutáž? Nebo první, kdo byl v minutáži? Z Plzně. Napadá mě asi jenom Červ. To strefil. To je Jo? dobrý show. 2649 minut. Jeden gól. On Všimli tam jste si, hrál, že se to jako opakuje? Že ten game time, čím je jako vyšší, tak tím méně gólů dávají? No. Hele, ale zase... Víš, jako, když se bavíme o záložníci Červa, jsou prostě nejspolehlivější. Právě, no. tohle. Jako koho, kým Ale, ho za, nahradí. ale zase nejvíc gólů, já jsem si vždycky vzal jenom top 5, tak nejvíc gólů má zase až pátý v pořadí. A to je Tomáš Ladra, 4 góly, 7 asistencí. Je to zajímavý to takhle vidět. No. Hele, spíš mě překvapilo, teda- že Tomáš Ladra je jako pátý v počtu, teda, no, dobrý. Je tam, no, 2021 minut. Druhý je teda Amar Memič, 2335, To jsem si taky Samson myslel, Vech je že tam bude. třetí, 2215, Merčas Dosky, 2046, pak je tam teda No, pátý Ladra. Ladra. Další teda. Chtěl bys asi nám něco říct i o Filipu Prepslovi? Jsem si Já ho tak neznám. jako dal poznámku. Hele, Neznáš ho? Aha. jako, řeknu to takhle, jako, hele, hrál za hodně týmů, hrál za Slávy, Boleslav, prostě hrál i v tom Polsku, že jo, za, co to bylo, Pogon. Jako ligou je prověřený jako jednoznačně, to jo. Ale jako, jestli teda Plzeň je jako pro něj, no tak to, hele, máme 10 měsíců na to zjistit, no. Takže teda to nějak zaobalím, posledně si už teda nějak zmiňoval, každopádně teda jako, může letos Plzeň reálně překvapit Spartu, Slávy? A to je otázka na vás na všechny. Ale já nechám vás první dva, abyste si to jako řekli a pak podle toho se nějak A odpích. překvapit, jako já si myslím, že určitě jo. Ono, jako trošičku bych teďka poglejzoval ty vole Martina Hiskýho, protože za mě je to trenér, kterýmu když Plzeň dá čas a dá mu prostě involvne ho nějak prostě víc v té vizi, že bude fakt jako ho podporovat v tom, co potřebuje k tomu, aby v té Plzni něco vyhrával, tak já si myslím, že on to je dostatečně dobrý trenér na to, aby předvedl něco, co třeba z Plzní dokázal Pavel Vrba. Aby prostě z toho klubu, který bojoval o Evropu, nebo hrál Evropu teda spíš, tak aby z něj udělal prostě titulový klub. Já si myslím, že určitě Plzeň je tým, který může sice 3-4 sezony hrát převážně prostě bojovat o 3. místo a pak z ničeho nic se vyšoupne nahoru a bojuje o titul prostě. Já si myslím, že překvapit určitě můžou. A právě jak jsi to nakous, tak bych ještě chtěl zmínit, že pokud se stane to, co loňskou sezonu, že Plzeň bude dávat prioritu, což samozřejmě do nějaký míry jako dávala prioritu Evropě a stálo je to možná v lize něco málo. Jestli to nebude stát Hiskýho hlavu, víš, jestli ho to nebude stát místo. Protože to, co ti generuje přece jenom zisk, je prostě první místo v lize, že jo? No to je sice pravda, takhle. ale jako když se mu povede dobrý umístění v Evropě, tak má taky za to docela hezký, že jo? Posílíš Má za to, český fotbal. poslouchej, jestli můžu jednu věc, tak já si myslím, že zase pro Plzeň by bylo podstatně výhodnější, když tak vezme, že když se ti daří v Evropě, tak tě vidějí i v zahraničí. Tím pádem si zviditelníš nějakého mladšího hráče a najednou prostě si o něm můžou říct, že nevěděli o něm tamhle v Německu a najednou tyhle bundesligový tým uvidí třeba Dveha a řekne si, ty vole, on je to docela dobrý player, jako. A hodí za něj víc peněz, že jo, než co by hodili týmy, co sledujou jenom jako z české ligy ty hráče. Hele bacha, jako od Veha se zajímavili oba římský týmy. No jo, proč by taky ne, jako je mladý, je dobrý, nevidím důvod, proč A je by drahý. nezajímal. A je drahý. Přestupy, a to jsem už jako párkrát zmiňoval, přestupy Plzeň zvládá. Jako, i přesto, že některé jména jsou na pováženou, tak přestupy Plzeň zvládla vždycky udělat tak, že z toho minimálně vydělala. No, To je přehledem to je minulá sezóna. To, o co jdeš, jo. Durosinmi, Schulz. Ano, to je rychta. To jako je rychta. No každopádně, abych asi se Hranáč sypal taky. na ládu taky. Z Keep Bench or Sell.
A No. asi začni Valdemare, pak Matěj a já si zase vezmu konec. A na koho? Plzeň? Jo. Ano, Plzeň. Ano. Tak dobře, mám tady Suare, Bench. Jemelka. Hele, jako on ten Jemelka je jako úžasný. Jo, já ho furt chválím. Mrzí mě prostě to, jak se zranil tady ke konci sezóny při tom zápase s Panathinaikosem. Ale já si myslím, že Jemelka si prostě zaslouží hrát over jako prostě 90% těch hráčů, co tam hrajou. Takže já bych ho hrál. Karel Spáčil. Kolik můžu benchovat hráčů? Tam musíš prodat 2, jinak nevím. To je jedno, ale 2 Asi prodat. Hlavně dva No, prodej. ty vole. Spáčila jsem dlouho neviděl hrát, jo. Ale není špatný, ale já se bojím, jako co tam máš ještě za jména. Takže já radši řeknu prodat. Jiří Panoš. Hrát na 100%. Já si myslím, že jako k tomu bych chtěl prostě mít pár slov, protože Jirka Maxim Panoš, ačkoliv měl jako mezeru mezi jako gólama 17 měsíců, jo. Ten první gól dal proti Krivbasu při kvalifikaci v Evropě a ten druhý zase v Bazileji. Tak i přesto si myslím, že jako jeden z nejkreativnějších hráčů vlastně, co Plzeň za posledních pár let viděla. A já si myslím, že byla strašná škoda prostě, kdybychom ho nehráli. A poslední můj na FMku milovaný Matěj Valenta. Sell, 100%. Ne, hele, takhle, jako Valentu mám rád, jo, ale prostě vždycky jsou takové jako epizody, kdy prostě mám chuť prostě normálně zavolat tady jednomu neznámému izraelskému politikovi a trochu udělat jednu práci. Řekněte to jméno, neznámýmu. nestýďte se. Řekněte to jméno. Ne, tak jako Valenta není špatný, jo, jako když má prostě jako nějakou svoji jako fázi, tak dokáže fakt hrát hezky. Ale prostě jako, nevím, já jsem na ten midfield jsem spíš zvyklý prostě jako na to, že tam Červ to tahá, Hrošovský teďka poslední dobou jako taky. Nevím, pro Valentu prostě nemá místo jako v tom týmu, no. Matěj, trhej. Tak jo. Jdu trhat. Takže Láďo, mé první jméno, Patrik Hrošovský. Hele, po 7 letech zpátky v Plzni má určitě jako zkušenosti. Tak ho prodáme. To už Jako, to už teda není nejmladší a ta cenovka tomu taky odpovídá, ale zbytečný prodávat. já si myslím, že ho furt jako můžeme hrát. Naprosto souhlasím. To je správné. Tu jsem hledal, tu odpověď od tebe trošku je docela. Matěj Vidra, no, to je stejný příběh, no. Prostě taky má zkušenosti z Premier League, že jo, Burnley, Watford, Derby, Derby z nižší ligy ještě. že jo, taky jako jeden z nejlepších prostě Premier League českých střelců, ale zase jako kolik jich tam bylo. Každopádně zase Matěj Vidra, hele, minulou sezónu byl kapitán, ale zranil se nadlouho. Je úžasný. Na začátku prostě měl tu formu fakt úžasnou. Nevím, prostě byl asi top 3 v těch střelcích, jako prvních asi 10 zápasů. Každopádně bojím se, co tam máš ještě za jména, takže no. Já doufám, že toho nebudu litovat, ale asi řeknu sell. Nebo retirement, nebo nevím. Retirement. Do důchoďáku ho pošleš. No. Zavřem ho do sklepa, vole, a bude OK. Tak můj další, koho tady mám, tak je Kabongo. Hele, jsou věci, které jako odpustím a jsou věci, jako které jako neodpustím a vemu si sebou do hrobu. To, co se stalo Kabongovi, tak jako, já nevím, já bych mu to hostování prostě v Boleslavi přál znova. Jako tam se normálně rozehrál. Já myslím, že prostě není špatný, ale jako není typologicky prostě na tu Plzeň za mě. Jo, jestli mě chápeš. Takže asi... Začátek zněl, že mu něco šíleně osobního chce vyčíst. Jako... Kámo, no. Dobrý. Takže sell říkáš, nebo? Asi sell. Sell, dobře. Tak jo, dalšího, koho tady mám, tak je Amar Memič. Play, na 100%. Hele, jestli je jako někdo, kdo si zaslouží ty vole v Plzni nějakou jako plaketu, ty vole jako v Hall of Fame, prostě v bráně borců, tak je to Memič. OK. Souhlasím, to jo. To je validní. Já jsem doufal, že řekneš sell, aby jsem se hnedka nabídnul se Spartou, že bychom ho vzali, ale to je jedno. Dobrý, ještě jedno jméno? Mi to vadí. Ještě jedno jméno mám a to je Merčas Dosky. No. Musím někoho benchovat? Asi ne, co? Nemusíš. Jediný... Mám 2 play, 2 sell, takže jako já ho budu hrát. Musíš... Merčas Dosky je taky úžasný. Hele, jako... Musíš prodat. Minimálně nám přitáhnou Siráku jako strašně moc followerů, takže... Nazbírali nějakou minutáž na World Cupu, že jo? No to taky, hele, dostal, já myslím, že jako... Odehrál celý zápasy, že jo?
Právě, já jsem a zároveň jako taky měl, myslím, nejvíc vyhraných duelů, jakože se o něm psalo prostě na těch jako stats Jestli si channelech. to pamatuju, tak to byl ten zápas s Norskem možná, kde hrál, jako oni tam sice prohráli nějak, kolik to bylo, 4-1, ale tam hrál zrovna 4-1. docela v pohodě, si myslím. Jo, ale ačkoliv dostali jako takovou pušku celkem, tak jako zároveň si myslím, že jako ta vina rozhodně nejde za Dvehem. Ne, za Dvehem. Teda za Dvehem, sorry, za Doskem. Dosky, já nevím, já si prostě myslím, že si zaslouží jako ten základní tým. Minimálně jako celkem hezky nahradil toho Kadua na levo. Určitě, Okay. skvělý, že jsme ho koupili a... Tak jo, Tak jo, za odpovědi. tak je řada na mě. No tak pojď, Florian tak Wiegele. Pojď ty blázne. Wiegele, play. Nejvyšší hráč, kámo, na World Cupu, to bohužel... Dobrý, hele, počkej, klidni se. Já mám slova, hele. Wiegele, úžasnej, jo, taky. O Evropě, když byla ještě Evropa, tak taky o něm psali, že měl prostě 95% jako kolik? Úspěšnost prostě jako těch chycení, že jo, měl 19-20, což jako to není špatná statistika, jo. A zároveň jako myslím, že ta vejška mu strašně pomáhá. Je škoda, že jako na to mistrovství neodehrál ani minutu. Je to škoda. Play. Strašně, jako jednoznačně play. Jo. Jestli je někdo, jako kdo nahradil Jedličku prostě jako možná i líp než on, tak je to jednoznačně Wiegele. Okay. Denis Višinský je teda to druhý jméno? Denis Višinský, no. Já si myslím, že on se prostě exponenciálně zlepšuje, jo. Já nemám jako asi sebe menší důvod ho prodávat, já bych ho prostě hrál. Okay. To je valid. Lukáš Červ. No, tak to budou, tak ty jsi tam na mě jako připravil 2 gary naposled, no. Hrát, jednoznačně, nejdražší hráč Plzně, jako ten midfield drží jak nevím prostě. Já nevím, jak to popsat, prostě je úžasný jako v tom midfieldu. A i když jako většinou nemá ty dobrý ratingy, tak jako všechno to je prostě jako pro něj. Okay. Alexander Sojka. No, tak bohužel toho musím prodat, ale jako jestli je někdo, na koho jsem fakt změnil názor, tak je to Sojka, protože Sojku jsem jako ze začátku fakt neměl rád, nevím, prostě přišlo mi, že to bylo jako zbytečně prostě vyhozený peníze, když jsme ho koupili zpátky z Hradce z nějakého důvodu po půl sezóně. Ale Sojka je úžasný, jako na tom mistrovství si zasloužil být. Jo, rozhodně. Je strašně univerzální, jako kdyby ho dal do brány, tak je jako i tak tam Prime Buffona, no. Ty vole, to nevím, ale minimálně bych to chtěl vidět. No, jako hele, dal gól proti Slavii, když to bylo takový trochu pofiderní, co se tam stalo, nevím, jestli to pamatujete. No, jasně. No. Tak teda poslední jméno, no. který musíš prodat. Tam bude Dvech. Prince Adu. Ale, tak to jsem teda čekal, že tam vyjmeš něco lepšího, no. Jako, Adu není špatný. A tak ona nejspíš asi přichází jako ta doba, kdy asi bude asi za lepším. Ne? Hele, ta předminulá sezóna, tak tu si zapečetil fakt nádherně, jo. Dal gól proti jako velkým týmům, dal gól proti Sociedadu, proti Frankfurtu, dal gól i proti Spartě, což si taky jako, to bylo takový, tam jsem se usmál toho. Každopádně Adu je jako takovej, nevím, taky verzatelní na tom útoku, ale prostě já si myslím, že jako víc si hraje s míčem, než jako, že střílí. Není to nutně chyba, ale musí tam být prostě někoho, kdo jako na koho to taky může jako zahrát. Do toho prostě mrdne, no. Okay, no, takže asi ho musím prodat. Takže tím pádem máme Plzeň za sebou. A no, nám zbývá poslední klub a to je... Project FC? Ano, Project FC, je to Slovan Liberec. A to je primárně na Valdemara. Teď se vypovídáš, neboj. Já teda jenom, co tu mám napsaný. 2 sezony zpátky převzal jako Liberec majitel Ondřej Kania. A jako spousta změn, o kterých víme, jako nastaly. Moje otázka teda míří na tebe, Valdemare, samozřejmě, ale spíš tím směrem, že když bys celou tuhle změnu, jako 2 sezony zpátky až doteď, měl zhodnotit, prospěla ta změna Liberci, nebo ne? Tak prospěla, určitě mě dal jako naději v ten klub, jako, že to bylo takový, takový prostě, že jsme byli kolem skupiny o titul, ale nikdy jsme se jako tam pořádně nedostali do té skupiny o titul. A vlastně ten jeho hype, a že chce bojovat o Evropu a prostě chce zlepšit tu kvalitu toho klubu, chce z nás udělat lepší tým, jako takové úroveň, nechci říct Plzně, to je moc, ale co je teďka Jablonec? Co jsme měli být my? Můžete si nechat zdát. Počkej, já myslel, že Jablonec už není rival, říkal Kaňa, vole.
No už není, no, už jsme nad nima. To není rival, vole, přesně. To není rival, protože se na ně všichni vysrali, na derby. A pak to bůra doma, co dostali, ty vole. Jako jo, byl jsem no. na tom zápase, užil jsem No. to, pánové. No, jako dámy naději, určitě to jako nevyčítám Kaneovi. Jako, co mě ale teďka jako to irituje, ještě je teďka přestupový období, ale odchod to Angesana i Celý ten přestup, ten trade, Celý- jakoby. no, celý ten trade prostě, bylo to hrozně, Diakite a Angesan za Máte Bořila. Bořila. Pro Jako kontext Bořil byl to teda může být dobrý fotbalista, nesnáším ho jako člověk. Kušej, Bužek, Kušej Bořil. mě a nevadí, dostali- s Kušem, ten, sice je to jenom hostování, ale Kušej, ten mně připadá, že by se jako hodil do toho liberského útoku. Ten tam bude boulit. Jo, by se- ten Mně by se ale Vasil Kušej tam jako líbil. víte, jako co mě připomíná ten jako trade, jak tam prostě nacpali toho Bořila, že prostě mě to prostě připomíná takovou tu typickou situaci, že prostě máma vám řekne, no jasně, můžeš ven, ale vem s sebou mladšího bráchu, ty vole. Úplně to na mě to... Teďka prostě- bereš spíš ale staršího brachu, bereš dědečka No. za sebou, vole. Ano, Bacha, jako ve finále Bacha, ještě dědečka, tam byl ale... Alexander Bužek, ty vole. Jo, tak to je mladší brácha, ty vole. Jo, to jsou ale pozor, Ale zase, Kušej a to je Bužek dobrý, jsou jako skvělé dobrý. pro Liberec, o tom žádná. Ale... Ale- Bužek, na to se těším, no. Ten si v té Bořil, Slávě teda já- moc nezahrál. Já tomu nerozumím prostě. Já vám říkám, že to byl prostě jenom člověk navíc a Slavie byla, že takhle nadšená, kámo, úplně mega Ale nadšená. tak, že ale se tak on bavili. tam šel zase jako volný hráč, ale Bořil, že jo? To jo, No, to ale šel. jako nevíme, Tak jestli stejně tak neřekli, jako hele, přivez- tak my ten trade vezmeme, ale vezmete si zase toho za free, víš Já mám pocit, že Bořil na něj si na to teďka nějak stěžoval na tu Slávy někde v nějakém rozhovoru, myslím, jako fakt nechci kecat. Jo, jako, ale jak se teď- k němu zachovali, no. Jo, Jako a jestli to je jediná Kušej se taky trošičku jako to. Jestli tvoje jediná náhrada za Enže Angesana je volný hráč Lukáš Vůka, tak pak jako nic proti Hulkovi, jako nebyl špatný minulou Ne, sezónu. všechno proti Hulkovi. Jako je mu 31, zatímco Angesanovi bylo 22 a Diakitemu bylo 20. Teďka jsem viděl nějakého toho gruzijského borce Basiladze, nebo jak se to čte, Mhm. ten jako Bašiledzi. třeba, vole. 20letý kluk, no. 750 No tak my se euro, se podepsali Gruzie, 20letýho Falova z Bráva, 20letýho Bašeladžo z Torpéda Kutaisi a ten jediný jako kdo, nevím, Venuste Babula, který jako měl 16 Babula, kontribucí jako v slovenské lize minulou sezónu. OK. Jenom je teda crazy, ještě před začátkem přípravy Liberec propustil Radoslava Kováče. Na to jsem se chtěl tebe zeptat, co si o tom myslíš, jestli to byl jako dobrý krok, nebo jestli toho bude třeba zpětně litovat, tak jako u propuštění Luboše Kozla třeba? Je Hitler mrtvý. Neřekl bych, že Hitler mrtvý. Jsem rád, že Kováč byl propuštěn, ale nejsem rád, že ho nahradili Branislavem Fodrakem. To jsem vůbec nepochopil. Člověk, který nemá vůbec žádný zkušenosti v managementu, by neměl přebírat klub jako Liberec, který chce prostě bojovat o Evropu. No, ano. To je bych. prostě už ten stage, to už je prostě za tím denialem, prostě ten hype už umírá. Hele, já jsem si o něm ten něco acceptance, že zjišťoval. jako ta Evropa tam nebude a ty tam přines Branislava Fodraka. A Hele, kde vedl musím jít Dunajský trénovat, ty Stredu. vole. Od loňského podzimu a byl teda druhý v lize slovenský. Měl nejpevnější defenzivu, jenom 8krát prohráli, ale teda kvůli nejspíš nějakému soustavnému tlaku na něj, že po něm prostě chtěli titul, tak ho prostě vyhodili na konci sezony. Což je trošku krutý, ale OK, jako dobrý, no. Takže on přišel vlastně jakoby jako volný trenér. No. Ale teda, co jsem tak nějak zjišťoval o něm, tak je to prej pasivnější jako trenér, že je to takový ten opak Rady, víš, že jako neřve moc, takový ten profesionál, víš, to takový ten Je to good boy. klidnější typ. No ano, je to hodný kluk. Je to hodnej kluk, vole. Tak. No, každopádně bych se teda ještě chtěl zeptat, a tohle je hodně kousavá otázka. Jak do liberecké filozofie, taková ta, což jako jsem pochopil, že je, víš co, levně koupit a nějak aspoň s výdělkem prodat,
Jak moc s tím souvisí příchod Jana Bořila? Příchod Jana Bořila mi to prostě připomíná příchod Masopusta. Že prostě Ani ten tě nedával smysl? jako není to, že by mi nedával smysl, ale to prostě podle mě nebude ten přestup, kdy prostě on jako bude někomu přeprodaný. To určitě ne. To prostě No jasně, že ne. Neviděla, to že prostě už podle asi, mě jo. bude o tom dát té kabině nějakou zkušenost, protože ten Liberec má sakra mladý tým. No a to je Prostě- ale ta druhá věc. Ono, musíš taky zohlednit to, že ty sice máš zkušenýho borce, typu Bořila, ale tak nějak se zapomíná, že je to docela magor. No to se nezapomíná, to je jasný fakt. Na to zapomenout nejde ani. Nevím, jak chce tady Fodrek jako skrotit Bořila, ale jako No a zároveň... to je taky další věc, no. To by Jestli- Aby Bořil neskrotil jeho, ty vole. Jestli je toho schopnej, ale zároveň prostě jsou to oba dva kluci, který mají hodně zkušeností v té české lize, ví, jak chutná ten titul, jako vzhledem k tomu, že hraješ za Slávii zmrdivé. Ale prostě Wow. Hlavní trenér Jan Bořil, asistent Bronislav Fodrek. takovej Přijde, to, řekne, co jsem dej sem viděl, tu pásku, vole. takový Petr Šivčík, který šel do Brna. Okay. To mě prostě, ten by se mě tam hodil jako víc do té Plzně. Teda ne Plzně, Liberce. No jo, Do Plzně, Petr Šivčík do Plzně. Jo. do Plzně. Do Plzně? Plzně, První No, název. okej. ty vole. ne. Asi tak. Dobrá tedy. Já si myslím, že vzali Fodreka i proto, že tam viděli tu nejlepší obranu na Slovensku, víš. A co si myslím, že Liberci trošku chyběla jako pevnější defenzíva. Takže je dost možný, že i to hodně přispělo tomu, že tady jako skončil v Liberci. Jestli mě rozumíte. Jako defenzivně, No mohlo to být lepší. mohlo to být rozhodně lepší, no. Tam prostě byly časy, kdy nás musel podržet ten Koubek, který to jako i hodně dokázal. Neříkám, že neměl špatný zápasy, to má každý golman. Ale vždy dokázal nás hodně času, hodně úseků vlastně, když jsme prostě vyhrávali, nás tam držel. A dokázal to tam vždycky vychytat i přes tu třeba, kde to najdu. Na té nejlepší to bylo na té Spartě, po té červené Kajonda, jak jsme to tam vytáhli na tu remízu. Okay. Sice to bylo v 94. minutě, ale ten zápas nějak jsem No, to bylo vyloženě skvělý, no. To bylo ten vlastně- zápas mně připadal, sice ne jako celým týmem, ale hlavně Koupkem a třeba takovej Dominik Plechatý, se jim to prostě povedlo zrovna. Jo, OK. Jako já chápu, že chceš mladý vyvažovat nějakou zkušeností a mít tam nějakým stylem jako mentora, ale že by mě přišel Bořil jako nějaký extra mentor, to se fakt... Není, Dementor určitě. To je poslední člověk, co chce, že by mentor někoho výrazně mentoroval, míň. ty vole. To je prostě Nightmare, Blunt Rotation je, vole, on, prostě Bořil a Chorý, ty vole. To Já poslední ti říkám, lidi, že kdy jsi měl pouštět Tvrdík jakýmkoliv ve dětem, svém ty vole. kanclu 2 dny tancoval, když zjistil, že se ho zbaví. Ten To je 2 dny, prostě, ty kámo, vole, ten jenom tancoval. On je jak Epstein, vole, toho nesmíš pouštět prostě k mladým, ty vole. Epstein je, vole, bude ošahávat, vole, Bořile bude mlátit prostě. Jako, No, Chorý by je každopádně ošahával možná. bych se posunul na do prdele. Game time. Kdo měl podle tebe největší minutáž? Nebo podle vás všech v Největší KZ minutáž. Liberce? Můžu si tipnout? A negoogluj. Jasně, Já si, pojď. no, tak, Koubek. tak, tvůj. Není ani v top 5, kámo. Fakt? Není, Tak, není. Láďo, máš někoho? Nemám, Valdemare, nemám. Zatím si hledá přítelkyni. Teda to. Jaký Láďa je dis, volnej, ty jo? vole. Tak What ano. the hell? Tak já se schválně Nebo zeptám, přítelé? je to záložník? A? Je to záložník. Je to Vojtěch Stránský? Ano je, 2635 minut, Je to 2 tak. Druhý je teda Angen Gesan, 2449 minut, Marek Icha 2432 minut, Kajondo 1988 minut a Lukáš Mašek 1804 minut. Já bych teda se posunul rovnou, protože už nahráváme hrozně dlouho, takže bych se posunul rovnou na těch jistých krásných 5 men, kterým mu trošku jako zhoršíme náladu. Svršivý život, no. Asi začni, Matěj. Mám Play začít bench já? Hustle, pojď. Tak to jo, mě počkej, pust. kde mám Liberec, tady mám Liberec. Tak jo.
První začneme s právě Vojtěchem Stránským. Vojtěch Stránský, hrát. Ano, dobře. Je to prostě... Jo, chceš to odůvodnit nějak ještě teda, sorry. Tak mně připadá, že je to prostě, že prostě může být konzistentní hráč, který ti prostě dokáže vždycky tak nějak odehrát nějakou šichtu. A prostě nějaká ta stabilita tam je potřeba. OK. A další jméno, které pro tebe mám, je Krolis. Krolis? Ano, Krolis. Jestli by z Vasila Kuše se stane permanentní přestup na konci sezóny, tak bych Krolisa prodal. Dobře. Ermin Mahmič. Hrát, 100% hrát. Na 100%, to je mi jasný. Augustin Drakpe. Drakpe. Terorista z Dordrechtu, ty ve. Sice odehrál jako jenom 9 zápasů, takže nevím, jako, jestli ho můžu nějak hodně hrotit, moc si nezahrál, ale z těch 9 zápasů 3 žlutý a 1 červená karta, to teda jako není moc normální. To zase uvidíme, jak Fodr jako skrotí, tak jako zbývá mi tam, to jste 4. hráč, Inu. Jo. Tak já ho radši prodám a uvidím, koho mě dáš jako poslední. Poslední byl Soliu. Jo, no, taky tam měl ty karty, no. Ale to bych možná benchnul. OK. Je mladý, má Láďo, potenciál, neprodal by ho. To je validní. Láďo. No tak další z vás, Láďo, seš na řadě. Láďíku. Dobře, no, tak já si to vemu, hele. Tak první, třeba Lukáš Mašek. Lukáš Mašek, hrát. Nebo bench. Bench, OK. Bench. Dobře. Maška bench. Druhý, Aziz Kajondo. Aziz Kajondo. Sell. Ten ty žlutý sbíral jak šílenec. Dobře. 11 žlutých a 3 červený. OK. Raimond Krolis. Jestli zůstane Kušej, tak sell. OK. Ermin Mahmič. Hrát. Naprosto. A Lukáš Letenaj. Hrát. OK. Já mu věřím. Solid. Dobrá tedy. Validní. Martine, ty ho můžeš jí terorizovat teďka. Já už si tady mnu ruce. Takže teda Lukáš Masopust. Bench. Já bych ho nechal pouze pro ten mentorship. Ermin Mahmič. Hrát. OK. To máte všichni tam Augustin Mahmiče? Drakpe. Augustin Drakpe, to už jsem říkal. Nevím, jestli ho Fodrek dokáže skrotit, ale je cel. OK, to je jeden cel. Vojtěch Stránský. Hrát. Takže teda na prodej ti zbývá Tomáš Koubek. Však to byl 3, ne? Jsi říkal Ne, 3. byl Augustin Drakpe. Augustin Drakpe? No. No, 3. byl Augustin Drakpe, takže 4. je Koubek, ne? Ne, Stránský tam byl ještě. Jo, no. Jo. Jak jsme se tam zamotali, kluci, ty vole. Nějak jsem se no. To mě zbývá Koubek na prodej do píč. No. Mi nevyšlo, no. Stane Tak se. čekáš, že ti vydám jednoduchý, nebo jako... Ne. No každopádně, ještě teda bych to celý jako zavřel, nebo předtím, než to úplně zavřem, tak bych se teda chtěl zeptat na game time, ale celkově, kdo má podle vás úplně největší minutáž celé ligy? Ty vole. Uj. Já vám napovím, jo. No. Ale tak jako obšírně. 34 zápasů, 2 asistence a očekávaný góly 7,61. To je nápověda, ty vole. Tak čekáš, že to udělám jednoduchý, čekáš, že ti řeknu, kámo, že vole hraje za piči, vole Bohemku, je to střední záložník a má číslo 8, nebo... A je to a hraje za Bohemku a je to střední záložník? Nebo ne? Není. Do prdele. To zkusil, no, nevadí. Ty vole, no. Dáš nám aspoň nějakou jakoukoliv maličkou nápovědu ještě? Já bych vám dal nápovědu, ale ona vás zmate, ale stejně ji dám. Je z Plzně. Z Plzně? Co? Je to červ? Ne. Není to červ. Z Plzně. Takže kdo měl v Plzni nejvíc odehraných minut? No červ, no. Ale jako spíš, kdo tam jako přišel z Plzně. Jde na to dobře, Láďa. Jde na to dobře. Koho jsme pustili, ty vole? Ne.
Teďka mě napadly 2 jména, který jsme... Jo, počkej. Sojka? Ten to není. Je to teda hráč, který v Plzni odehrál teda méně minut než za ten druhý klub. Tak mě pak Měl napadá tam už 2 jenom kluby. asi... Počkej, je to Čech vůbec? Ty vole, myslím si, že jako jméno mě zní slovensky, ale bude to Čech, ale to tak Počkej, jakže zněla Detailně- ta otázka, pardon, já jsem se detailně- asi ztratil trochu, vole. nejvyšší game time jako jednotlivého hráče v celé lize. Prostě šance liga, kdo odehrál nejvíc minut. Ty vole. Nejvytíženější hráč. Ty, ale kdo to může být reálně, jako? No to mě taky Ale zajímá. ty můžu vole. vám říct, že to je 3060 minut. Má Pff. z toho 1440 minut má za půl. Počkej, jedla? Není to jedla. Jedlo to nebude. Nemá se, kamo, kde by se dal 7 očekávaných gólů. Zubu. Jako, Nevím. je to tak, no, jako přímě. To je pravda, mě vypadla tahle statistika. Ne. Dobrý uvážení, ty vole. No tak počkej. Je to obránce. V obránce. Mhm. Kterýho v obránce jsme pustili? Já vás nebudu tady rád. Počkej, počkej, ne. Je to Krčík? Je to David Krčík. 34 Vole. zápasů, 3060 minut. 1440 minut za Plzeň, 1620 minut za Karvinou, která pápá liga. Jinak druhý byl Bye. třeba Nemanja Tykyášky z Jablonce, 2965 minut. Třetí Martin Králík, Mladá Boleslav, 2897. Lukáš Hulka, 2820. Pak je tam Zlínský Cupák, 2811. Na 6. je další Jablonečák, Vachtan Čanturišvili, 2796. O 6 minut míň má Denis Halinský z Teplic, pak je tam Daniel Horák, Hradec Králové, 2767. Pak je tam 9. 30, kámo. Pak je tam Vladimír Darida, Zaměstnaný člověk 2764. je tak mimochodem. To není pravda. Já žiju z dávek, vole. A pak na 10. místě je Kam Kairinen, Wow. 2760 minut. No, Mm. takže jakoby top 3 není zas tak jako nahoře v té minutáži. No. Takže teda za minulou sezonu se vystřídalo v Baníku takové množství trenérů, vole, že kdyby na recepci si věšeli obrazy trenérů na zeď, vole, tak to tam musí měnit, protože by jich tam museli pověsit 5. Či píč. Hapal, Galásek, dobrá analýza, ty vole. Taková Smetana, originální. Dvorník a do další sezony Skuhravej. Ale moje otázka jako první je spíš jako nezměkli Baníkovci, protože dřív by je tam jako byli asi schopní jako střískat, ne? Nebo No jako určitě. To je Ostrava už očividně není tak tvrdá, jak bývala, ty vole, prostě, nebo nevím. Nezvládli prostě správně nahradit toho Hapala, jako. To je ve finále, Takže- tím to je. takže myslíš, že to zapříčinilo problém jako Baníku? Že, protože Já už, řekl bych- jako, už jemu se Pozor, to řekl bych, že ten rozpadalo, když tam byl. úplně první problém, samozřejmě odešel Everton, odešel Sheen, odešel Rigo. Ano, tak. Sice A za Prekop. krásný peníze, ale kam ty peníze šly? Na začátku sezóny teda, na začátku sezóny. Bazalu. No přesně nikam. No, asi tak, vole, jako nevím, No. něco... Rozhodně jako nešli na to, aby pořádně nahradili tady ty hráče. Protože... Ano, jako, co jsem koukal, tak náhrady za tyhle ty jména, tak byly Mhm. úplně k hovnu. Jediný 2 jména stály za řeč. A to byl Ondřej Ano. Kryčfaluši a Abdellah Kning. Gdink, jo. A je jako jedlička, no, ale tak Jestli to kámo píčo, sám góly dávat nebude, že jo? bych řekl. Jako ne, ale ten jedlička se, kdyby neměli toho jedličku, tak já se nebojím říct, že by spadnul ten Baník, jako. No jasně, ale vepředu ti prostě góly neudělá, víš co, sám golman No, ti samozřejmě, že ne, možná udělá dobrý samozřejmě, no. zápas, ale body ti moc nepozbírá. To je pravda, no. Myslíte Ale si, tak že vem si třeba vem si Skuhravej- jednu věc, no. Tak vem si, že oni prodali, že jo, před začátkem té loňské sezóny třeba ještě Fukalu, který jako v tom Baníku tu sezónu předtím, když skončili 3., odehrál jenom 4 zápasy. Ale jak byl důležitý pro Zlín Fukala? Jako, a jak tam hrál hlavně, víš co? Já si myslím, že kdyby aspoň toho Fukalu, jako ten by jim přišel jak extrémně vhod tuhle sezónu, jako. No jasně. To je taky jako další odchod, který sice v tu dobu, v ten moment se nezdal jako tak validní, jako tak velký. Je to jenom Fukala, odehrál 4 zápasy, neudělá tady žádný velký rozdíl. Jasně, Ale no. jako je to ve finále velký rozdíl, víš co, když se koukneš, jak nakonec vypadal Baník, jak vypadal Zlín. Bylo příšerně. Jako, vem si, ty seš jeden rok seš 3. a druhý rok
prostě čumíš dolů a doufáš, že Dukla bude hrát na hovno. Co A teda ten hrála? předposlední zápas hlavně hrála na hovno jenom díky zvláštním rozhodnutí rozhodčích, kterým samozřejmě ano. nic nenaznačuje samozřejmě, to bych si nedovolil, že jo. Ale byli trošičku zvláštní, co si budem. No jo, Spartans. No tak jako proti komu to hráli ty vole, ta Dukla, jak tam dostali ty. Počkej, jestli tu chceš rejpat do toho, kdo tahá rozhodčí, tak si rejpej do Ládě, ty vole. Ty vole, pozor, já jsem fanoušek Sparty, já vím něco o korupci, bráško, to jsem nevěděl. Ty vole, teď nás vedl pěkně dlouho Pelta, kámo, my si můžeme podat ruce, ty vole. No a pozor, a Ládě jako s tou Plzní taky, no hele, my si můžeme takhle překřížit. Ano, pan Šádek, ty vole. Tak. Jsme taková osa zlá, kámo. Valdemar jediný takovej čistý zatím. Zatím. No moc mu to nefunguje, kámo, ani ta Evropa ne. No. Nejvíc čistý možná, nejvíc depresích taky. No, tak to Možná by bylo jako na čase se pořídit nějakého toho rozhodčího, no. S těma penězma za Engesana Diakite. Kámo, v předplatném Slovan Plus bude vlog od Ondřeje Kany, kámo, kupuju si prvního rozhodčího. Nejde nic. Jak se podplácí rozhodčí? Nová Ivánku, kamaráde, můžeš mluvit? Jo. nová epizoda na Říká OnePlay. tomu Španělovi, vole, tentokrát, vole. Donde está la biblioteca? Donde está la... Una penalta. Zvládne Skuhravej teda zachránit tu potápějící loď, který se říká Baník? Protože Slovácko docela jako zvednul, ne? Já bych řekl, že ta loď nebude až tak potápějící už tuhle sezónu. Proto jako ten Baník. Já si myslím, že hele, když tak vezmeš, oni začínají s čistým štítem teďka, protože se nezačínají prostě s tím, že sezónu předtím byli třetí a teďka jsou úplně v prdeli, víš co. Teďka začíná... Tak se těším na tvé predikce, Matěj. Neboj, já už jako předběžně něco málo mám, že jo, samozřejmě. Ale... Bude Jablonec horší než, vole, jako třetí, tak pozor, vole. A co kdybych ti řekl, že bude horší než Liberec? Dobrý, odpojuju to, kámo. Dobrý. Konec podcastu, kámo. Ještě to stejně tak nemám úplně sepsaný, ale to je jedno. Ne, hele, myslím si, že ten Baník určitě jako nemusí se absolutně bych se nebál v jejich pozici automatického sestupu, protože to bude Artis na 100% za mě. No jo, souhlas. Takže Okay. můžou do toho jít trošičku klidnějc. A ten Skuhravý jako, ty vole, je to Warrior, vole, je to Warrior prostě. To, co předved, jako to Slovácko taky, ty vole, jak vypadalo před ním, jak vypadalo po něm. Ještě napsal za zajímavou otázku. Je problém Baníku jako sportovního rázu, nebo spíš jako manažerského rázu? Protože jako dost dlouhou dobu ty hráče jako solidní měli, ale prostě neperformovali. Baník Ostrava je takový jako nároďák český, týhle z té ligy. Prostě jména jsou dobrý, ty od nich očekáváš něco aspoň, ale prostě si ti držej u dna a udělají ti ostudu, kde můžou. Takže tak věřím, že jsou takový Tottenham, ty vole, trošku. No a... Prostě oni tam jsou jako docela fajn jména, ty vole, a utrácí se tam. Ale jak to dopadlo, ty vole, jako tu poslední sezónu, že jo, ty vole, taky tam si můžou potřást trochu ruku, ty vole. OK. Teď bych teda asi přešel k tomu, jakou máte predikci tabulky na nadcházející sezonu. Já ji mám velice jako rough prediction, prostě jako není to úplně vypilovaný, vypiplaný. Jasný. Já hádám, že z toho budeš mít video, takže... Budu mít na 100%, tady to rozhodně není definitivní verze, ale je to taková předběžná. Poslední mám na 100%. No, náhodou jako vidět celou Matějovou predikci, tak jako bude mít o tom videjko, je to YouTuber. YouTube kanále. Ano. Je to YouTuber, jo. Aha. Jsem jak Jirka Král, mám vyděláno. Byl jsem YouTuber. Byl jsem YouTuber, mám vyděláno. Ne, hele, tak já jdu na to je předběžná. Okay. Poslední mám Artis Brno. Jo. Valid. 15. mám s tím, samozřejmě jak teďka vypadají momentálně ty kluby, že jo, s přestupama a se vším okolo. Tak 15. mám Slovácko, 14. Bohemku, 13. Mladá Boleslav, 12. Teplice,
11. Zlín, 10. mám Baník, 9. mám Ok. Pardubice. Tady mám hodně jako velký shout, že si možná říkáte, Matěj, kde je Zbrojovka? Já ji mám na 8. místě, protože já upřímně věřím tomu, jaký má klub ambice, věřím tomu, jaký mají plán, mají skvělýho trenéra a chodí tam docela zajímavý posily, jako ligový. Jako dobrá ligová kvalita za mě. Takže myslím si, že hodně lidí překvapí s tím, jak vysoko letos budou. Myslím si, že ten střed tabulky prostě mimo tu skupinu o udržení uhrajou. Mám je na 8. místě zatím. Pravděpodobně půjdou Ok. níž, ale to je jedno. 7. mám Olomouc, 6. A pozor, teďka jako jeden z vás by se měl připravit. 6. mám Jablonec. Už se Kámo, třesu. proč 6. mám prostě? Jablonec. Mám své Proč nám důvody. tohle děláš? Proč Jenom nám proto, tohle aby děláš? jsem tě Jako nasral, akorát se Martine. budeš... Jenom aby Hele, jsem tě nasral. Martine, jako Matěj. poslední 2 sezóny jsem vás typoval, že skončíte na hovno a absolutně jste se Ano. pak jako... Takže Takže by chceš si měl prostě- být rád naopak. Naopak by si měl být rád, protože 5. mám Hradec, 4. mám znova asi 3. rok po sobě Slovan Liberec, takže Valdemare, sorry, skončíte zase mimo Evropu. A Jasně. 3. mám Viktorku Plzeň, 2. mám Spartu, 1. mám Slávy. Ty kámo, ani já Ok. ten Liberec tolik nerejtuju, ty vole. Okay. Já s tím No, ale Kušejem, s tím já Bořem to a s chápu, Buškem upřímně ne. fakt tomu věřím. Jako já tomu rozumím. Jako Já Koušej furt čekám jako na ty takhle. náhrady na Angesana. Na papíře, jasně. Bořil tam je, že Bořil stačí. Takhle, a ono to i dává docela smysl. Ale spíš já bych se u Liberce bál toho trenéra, protože ten je nevoskoušený a podle mě bude dostávat ze začátku docela čoč. Hele, je to risk, který se jim buď absolutně nevyplatí skončit třeba 10. anebo Ano. se jim vyplatí jako kráva a řekneme si, ty vole, Kaňa je absolutní genius. Bacha, porazili jsme Rapid Bukurešť, co zkoušíte? No to, vidíš, Kámo, jo, tak ty vole. to porazíte i... Kámo, tak to se v Jablonci nemusíte bát, ne, vole? Ale jsme porazili Slávy 2krát. No příští rok už Jablonec vidím, jako jak hrajou na jsou Camp Nou, rivalové. ne? No tak, Láďo? Dobře, Tvoje ale tipy? já tady mám aj vlastně na stavbu evropský poháry a i vítěze poháru, jako jo, takže jako můžu vám to Je fakt jako detailní, ne? do detailu. To Chvilku vidět, tady že nemáte budu, na práci, vole. držu bohu. No hele, řeknu to takhle, jo, půjdu od spoda a budu říkat jako, první řeknu jako, kde skončili vlastně v tom, v základní části a druhý řeknu, kde skončili v nastavbě. Ano. 16. místo, Artis Brno. 16. místo, Artis Brno. OK. OK, pokračuj dál. 15. místo Slovácko, 14. místo Slovácko, Tak 14. jo. místo Zlín, 15. místo Zlín, Mhm. 13. místo Bohemians Praha, 12. místo Bohemians Praha, OK. 12. místo Pardubice, 11. místo Pardubice, Teplice 11. místo, dropnou o 2 místa dolů na 13. Mhm. Jo. OK. Prostřední skupina, tady má dokonce i Pavouka, jo. Takže, hele, 10. Ty místo Baník, 9. místo Mladá Boleslav Pokud tam 8. budou místo ukážet Sigma. tabulce, tak budeme zmatený, kámo. a 7. místo Liberec, jo. Liberec půjde proti Baníku, postoupí. Sigma půjde Boleslavi, Sigma postoupí. A pak Liberec, Sigma, bohužel vyhraje Sigma. Bohužel. Bohužel. Ale bohužel pro Valdemara tady normálně, no. A pak skupina o titul. 6. místo Jablonec, který se pak posune na 5. A 5. místo Zbrojovka, která se zase posune dolů na 6. No. Ty vole. A pak Hradec, Viktorka, Sparta, Slavia, úplně stejně. Jako takhle vysoko mít Brno je docela Ok. troufalý. To je Ale tak insane. jako možný to je, no. Hele, No tak pojď. je jeden Já- způsob, já- A ještě, počkej, já jsem neskončil, hele. Ty vole, Vítěze nahráváme poháru. minutu 56, kámo. Ty tady všechno vokecáváš, jak kdybys byl na Minutu. konci T-Mobile, ty vole. Hele, Minutu 56. vítěz poháru, Hodinu Liberec. 56, pardon. A zdár, je lehký. Už to máme, už to je jistý. řekl jsem to já, už to máte prostě, už můžu Můžu přihodit vítěze poháru taky rychle, jenom zpátečně. Pojď. Můžeš. FK Příbram. Vítěz poháru Lokomotiv Praha. To Hele, byl jestli vtip to samozřejmě stane- realistický, když budem. Tak to budou buď to velké hamry, jo, Ano, souhlasím. Naprostá pravda, to tak bude. Mhm. a nebo Vy si Bude děláte prostě prdel, Spartička, ale jako oni bude teď to vole Spartička. v nějakým prvním nebo druhém kole poháru teď dostali vole přepeře, oni se dostanou dál, to pozor, vole.
Plovosáry, vole. Plovosáry, to už je město. On přední kopaninu ještě, ne, vole. Horní Ty Počernice. píčo, vole. No tak ono Přepeře Housli- jsou takový Houslice druhý dostanou rezervní pak, ty liberecký vole. Bčko, víš, takže Jakoby Cčko, ty vole. no, něco takovýho, no. Kostomlaty tam nebudou. Kámo, kostomlaty už jsou venku, vole. Kostomlaty ruply v poslední minutě gol z rohu Ano. a zapomněl. ty vole. Přesně tak, je to tak. No, Je to tak tak. Valdemare. Dobrý, je jdem to na tvoje. Valdemarovi. Moje predikce, zase velmi hrubé. Poslední Artis, logicky. To tam všichni dáváte poslední artisty, vole. Ano, 15. Slovácko, No já vím, co jsi Protože to od byl. nich se nedá nic jiného očekávat. 14. Takže Boleslav, tady teď přepisuju, vole. 13. Zlín, 12. Bohemka, Okay. 11. Teplice, 10. Brno, Ty vole, 11. a 10. máme úplně stejný. Pokračuj, 9. pojď. Baník, Do prdele, ty to o mě obšlechne. 8. Liberec. Dobrý. Ty vole. Já mám Pardubky na 7. místě. Prohodil jsi si u mě pár dubky s Libercem, ale jinak stejný, no. 6. Sigmu a pak Hradec, Jablonec, Plzeň, Sparta, Slavia. OK. Okay. Já asi budu hodně nepopulární v těch predikcích, no. Protože No, Pojď, vole. já mám, I'm nothing like your ass, vole. já mám jako poslední Zlín mám vyhraje? protože... Já jistě nebudu. Pojď ty Koho máš hipster. Přesně tak. Já mám jako poslední Zlín, protože prostě ty konce sezóny vypadaly úplně k hovnu a ty přestupy mě jak moc nepřesvědčily po opaku. Pak mám teda Artis, že nějakým způsobem teda se dostanou aspoň na ten Zlín. Pak mám teda 14 Mladá odvážný. Boleslav, protože prostě vole, Mladá Boleslav, vole, tam asi zapomněli hrát fotbal, nebo já nevím. 13. mám Jsou ve Slovácko, fabrice. dělají auta, kámo. 12. je Bohemka, 11. Teplice, 10. Brno, 9. je Baník, 8. Pardubice, Liberec 7. 6. Hradec, 5. Olomouc, na 4. jsem tak trošku jako sobecky dal Jablonec, protože musíš. A teď pozor, jo, 3. Okay. mám teda Spartu. Buu. To máš za ty tvoje predikce, vole. No dobře, tak vás zašopnu ještě níž, vole, hajzlové. Tak jo. No. Druhá je Slávie a první jsem dal Plzeň. Já jsem na to šel tak jako nějak logicky, protože Slavie je teďkon, no oni se snaží dělat, že se nic neděje, ale jako v droboulinký krizi a kdy jindy jako chceš útočit na tu špičku než teď, nebo jako tuhle sezónu. Kdy jindy za poslední roky si měl šanci, že se stane takovej voser ve Slávii, který jí může reálně oslabit. Ty vole, no, naposledy, když Sparta vyhrála 2 tituly, ty vole. No tak Kde kámo, jsme to jako, bohužel taky určitě jako vyhráli zpátky. jsme spíš, protože Slavie hrála píču, než jako, že my jsme byli až tak úžasní. Ano, a to upřímně tu sezonu, co je za náma, tak ty 4 body jsou jenom kvůli tomu, že na konci sezony na nich prostě byla deka kolem toho všeho, co se dělo s tím vniknutím na stadion. To by jako my jsme nebyly 4 body. určitě jsme neměli být ty vole ani 10 bodů třeba blízko tomu titulu jako Sparta, ani náhodou. Já nechápu, jak to mohlo se až takhle dojebat v té Slavii. Právě, ale tak já bych byl rád, kdyby se proměnily ty místa nahoře, protože mě už fakt nebaví, kámo, že No, já si furt dlouho ten nevyhrála samý tým na té Sparta. špici. Jo no, vysrat se na pražský jas. Přesně, vole. Já si příbram do Loko první Praha ligy. forever, kámo. Kámo, Viktorka Žižkov, vole. Jediná Viktorka, kterou respektuju v českém fotbale, je Žižkov. souhlasím, ano, tak správně. Viktorka Žižkov, kámo. Někdy vlog? Co? Půjdeme se podívat na Viktorku Žižkov? Nebo? Jo. Někdy mukbang z KFCčka. A pak Jo. asi na rozhajzlu. Z Popeyes. Ty To se vole, měl jsem neposereš, to Popeyes za mě už lehký mám osvoženo. trošičku overrated, ale dobrý jako Popeyes. Ale Je to to jsou, chutná, měli jste nebo ten Red Bull drink? Ne. Jo, Je to dobrý, viď? Kámo, vždycky jsem měl radši Točíme ještě Monster, ten víš. podcast, vole, nebo jako teďka teďka ne, jenom jsme odbočili, to se stává. Popeyes mukbang. Já to teda, střihne. já to teda takhle nějak zavřu, ukončím to. Protože jako máme tu spoustu témat, je tam teda kauza jako Karviná a rozhodčí, jsou tam teda, mám Je tam tam nějaký nároďák. statistiky připravený, je tam nároďák, je tam nějaký důvody, proč Česko hraje úplný hovno a jako hraje hovno a proč je český fotbal jako výrazně silně pozadu a taky hodně silný téma pro Matěje a to je nadstavba. Tam myslím, že se hodně vyřádíš v příštím díle. Ty vole.
Dostanem to, vole, nějaký zákaz, vole, že jsem moc prostej pak, ty vole. Vem předem Tak. varuju. Každopádně děkujeme, jestli jste doposlouchali až sem. A u dalšího dílu se těšíme. Tak se mějte. Mějte se. Na vidění všem naši přátelé a no. To je všechno. Mějte se. Chtěl jsem říct nějaký moudro a nenapadlo mě žádný. Dobrý. Rychle si tam ještě plagni svůj kanál hlavně. Ano. MK.cz, Matěvo kanál nejlepší je v videa popisku, o českém ano. fotbale, o světovém fotbale na českém YouTube. Ochu, ale o mexické českém hodině. fotbale to asi souhlasím, kámo. Já třeba jako moc fotbalových youtuberů v Česku nedávám, takže Tak, vlastně je to docela pravda, kámo. divný. Já říkám jenom pravdu. Tak jo, tak se mějte. Čau. Papa. Taky, mějte se všichni. Ahoj. Čus.